Vítejte u Vortexu 261. Ahoj kluci. Ahoj Jirko, ahoj Honzo. Čau kluci. Je to vůbec 261, jsem to řekl tak ano, sebevědomě. Řekl to sebevědomě, protože je to pravda. To je dobře, to jsem si oddych. Jinak bychom to nenatáčeli znovu, ale museli bychom to teďka dodatečně opravit. Byl by to takový vtip. Takový humor by to byl. No, to se tady nikdy ještě nestalo. Právě. To se tady nestalo. Kluci, tak co, jak se cítíte od počatí a tak? Já jsem ve velkém očekávání nadcházejících hodin a dní, ano. Protože zase tradičně natáčíme ve čtvrtek a doslova několik desítek minut předtím, než se rozběhne ta ne E3, tedy než Jeff Keighley vypálí svoji Summer Game Fest show. Ne E3. A fakt krátce předtím, než na to navážou další akce, které pro vás budeme streamovat, přenášet, tak přirozeně jsem jako hráč natěšený na to, co uvidíme, jaký hry se odhalí, jaký hry se ukážou a tak. Takže mám taky jako takovou velkou míru očekávání a zároveň velkou míru odpovědnosti a takového tlaku, protože to Diablo se nezahraje samo. Tradice, odpovědnost, prosperita. To jsou ty slova, která se derou narty. Mimochodem, Zdeněk vůbec jako nepřání, nebo to není jenom nějaká diplomatická odpověď, ale tady i před natáčením se mě ptal, tak co na to říkáš, to tady nemáš, tak jako nebavíme, ale dneska to přišlo. Co? Myslíš, že musíš čekáš něco velkého? Budeš něco velkého tam třeba. Říkám, já jsem optimista, takže já si myslím, že jo, jakože jedna, dvě takový ty jako fakt překvapení, že by tam mohly být. Co myslíš ty, Honzo, budou tam nějaký překvapení, anebo už se nám teďka po vydání Vidcastu diváci smějou, protože ví, že na Summer Game Festu a ani na žádný další akci nebylo žádný překvapení, nebo jaký to podle tebe bylo, bude tedy, ale bylo pro to ty chceš pro mě, po mně prognozu, no, která bude zveřejněná ve chvíli, ano, ty vole, ano. Chceš pro mě odvážnou určitě, viď? Takže jak je to? Ale, no, tvrdíte o sobě, že jste herní novinář? Tvrdím, samozřejmě. Ano, tak co můžeme čekat od letošní ne E3? Bude skvělá, tak určitě uvidíme hodně zajímavých trailerů a oznámení. Ne, těším se stejně jako vy, jako z profesních důvodů, z hráčských důvodů, a jestli uvidíme něco dobrýho, moc bych taky toho nečekal, neměl nějaký přehnaný očekávání. Není to žádný rok, kdyby jsme na té ne E3 měli očekávat nové konzole, nový hardware. Ale? No tak kvěčku, Project Q. Pravda, třeba. Dobře, tak není to nějaký úplně ten tier one. Kvěčko, víc jsem jako řekl, jako kdyby už jo. Pan Kvěč. Já už ho mám v kapse, že jo, tak se tváří kvěčko, že jo. James Bond už má v kapse nový gadget. Kvěčko. No, takže, ale jo, já myslím, že něco. Budeš to sledovat? Budu samozřejmě. No tak nás nemusí sledovat, možná už v originále, ale jako jestli to prostě hodláš i sledovat živě. Ono totiž to nejsou takový nějaký úplně jsou brutální. Letos je to docela přijatelné. Teď uvidíš z toho, co ti odpovím, že vlastně zase tak úplně to netankuje, protože ještě nemám úplně v hlavě zarytý ty termíny. Máme na webu skvělou. Včas se podívám. Necháváme ho takticky v poutácích. Protože ještě v úterý bude akce. A nikoli je to s Champions League náhodou, tam něco, tyhle, ta sobota. No, to určitě tak, asi jo, no, protože... To mě asi... Sobotu je Future Games Show, což je něco, co jako není úplně jako to nejlákavější a nejžádanější. Ale třeba je. Právě přijde letos ten jo, zlom, nebo... třeba zrovna poprvé letos... No, ale já nejsem fanoušek Future Games Show, takže no, jako... Ale zároveň... jsem chtěl říct, obávám, že ji budem dělat, ne, jako... Nebo mý přesvědčení je takový, že pořád je to, kde se ještě máme vybičovat a udělat to. No, každopádně ty časy jsou přívětivý, protože ta Future Game Show začala v 19 hodin v sobotu a v neděli ve stejný čas začala Xbox Game Showcase. No tak to nekoliduje, no, protože... Nejpozději se ten PC jenom, gaming. Pozor. Champions League je v 8 v sobotu. No jo, jenomže Xbox Summer Game Showcase, ano, má trvat 2 hodiny, okay. To znamená od 7 do 9, s tím, že je to teda Xbox Showcase a Starfield. Pak je hodina pauza a pak je PC Gaming Show, která je jako z našeho pohledu, českého pohledu, byla, je nálada. Radši to ještě nebudem říkat, i když vlastně mi to tady... My už to můžeme říct, protože no ale co, kdyby se to nakonec jako nestalo, že jsem si řekl, že my s tím máme tady rozhovor celý o tom, takže asi... Budete muset střihnout, to je snad jistý. Takže z tohohle pohledu to bylo hodně zajímavý právě kvůli nějakým čůčů věcem, takže tak, no... Jo, čuču věci tomu říkáte, to je vlastně nickname, proč jsem tomu řekl. Už jsem se bál, přímo tyvo, během že... rozhovoru, už je to tady, už se to obnažilo, jo, přímo během rozhovoru s Petrem Kolářem jsme tady samozřejmě jako rozebrali a vy si na to počkejte. Počkej, to je na tom, to ještě možná budeme probírat, to je hrozně vtipná hra, která, nebudeme teda ještě něco znamovat, ale byli jste na Game Accessu, ano. Normálně to tam ukazovali,
Viděli jste ten tweet, prostě, kde to normálně se hrálo a bylo to prostě zveřejněné před měsícem, ano. Jak jsme si ho posílali a Petr nás teda, snad to můžeme říct, požádal jenom kluci, prosím vás, jenom to nezdílejte, no, budu rád, ale prostě bylo to venku, protože oni to jako tajemně na PEXu ukazovali, tak je to hrozně jako vtipný, vlastně jsem to takhle nezažil, jo, že by to takhle vlastně testovali už trošku jako ven, je to zajímavý jako insight do toho, jak to taky jde dělat, ale vlastně dobrým smyslu. No jasně, určitě, no, tak jako zjevně se to nepropálilo, nebo si lidi na PAXu v zahraničí, ti, kdo měli možnost to vyzkoušet, si to s ničím nespojili, nemluvilo se o tom do té míry, že by se o tom začalo psát a že by třeba tady konkrétně někdo u nás si dal dvě a dvě dohromady. Hmm. Ano, jinými slovy, ta hra byla tajná, ale ne až tak moc tajná, prostě ukazovala se dřív, než se teďka oficiálně obnažila. Ale ukazovala se ne jako v zákulisí. Ukazovala ne, veřejně. No jasně, jo, na PAXu lidi měli možnost vyzkoušet. Snad dokonce několik tisíc lidí, nebo tisíc lidí, nebo něco podobného. Bylo to určitě jako docela vysoké číslo. Ale prostě, no, tak. Ale jako bez jména samozřejmě, ale jako kdyby si byl fanoušek první světové války od československých legií, ale byl si v Severní Americe, tak by si to možná mohl spojit. No tak zdá se, že na PAXu prostě se nepohybuje tolik fanoušků československých legií. No, takže to jsme vám tak jako naznačili i o čem se budeme povídat. Ano, byl tady Petr Kolář, přijel za námi z Brna a popovídali jsme vlakem. Se s ním. Přijel vlakem, což bylo dost symbolický. Služebně normálně prostě. Měl ruce v pořádku. Měl ruce úplně v pořádku. Já za to, no, vidíte, no, to jenom taky, normálně prostě úplně polní, všechny ty hadry, oni to teďka musí nosit, že jo. Normální výváře mají jako třeba trika, že jo, jako merch, ale prostě Ashborn nosí teďka složenou na tom, nosí prostě uniformy a tak, prostě ty vysoký čepice. Tak furt to je lepší než Atu Games, že jo, chudáci. Tak to je náhodou dobrý, to mi přijde náhodou, mně to přišlo úplně mega super, my to měli už po několikátý a už to udělali na TT. Třeba přijdu taky tak. Vždyť jim to sluší, ale já jsem na ně koukal, jo, prostě oni možná teďka koukají na nás, tak nechci, aby to vyznělo nějak neuctivě, ale to myslím fakt upřímně, já jsem na ně koukal. A říkal jsem si, to docela sluší, ale ne jako ve smyslu, to sluší, jako to je pěkný cosplay, nebo ale jakože, proč se to dneska nenosí, jsem si spíš říkal, jakože koukal jsem na tu Evo a říkal jsem, to by se mi líbilo, kdyby holky normálně tohle dneska nosily. No ale koukal jsem zároveň prostě i na něj a říkal jsem si, to bych normálně, myslím, bylo docela dobrý. Jako, já nebudu to zkoušet. Ne, ale to fakt, to není žádný, jako, žádná ironie, opravdu to myslím, jakože to je hrozně pěkný, no. Okay. Nebo ty myslíš, že to je nějaký nepohodlný? Nebo? No myslím si, že když to jako nosí na jednu akci, na druhou akci, furt to může být fun, ale jako dokážu si představit, že ti to takhle trošku se ti to už jako onosí. No tak my tady zatím žádný povinný stejnokroj nemáme, žádný úbor. To by bylo zajímavé, mít dres Vortexí. Tak. Nás nic takhle nedefinuje, já nevím, co by to mohlo být. Možná skafandr, jakože Vortex, takže jakože do černý díry potřebuješ. Tak jenom helmy, tak ne celý skafandr. To by bylo trapný, jenom helmy. Vision pro každý. Já jsem nám objednal už pro všechny tři, aby jsme se společně mohli dívat na film. Já taky, kluci, ty vole, tak já to zruším. Každý dva? Co my s tím budeme dělat? Rodině budeme půjčovat, prostě, nebo tak budeme takhle. Dá se to prodat a zaplatit za to hypotéka? Tam, až to budeš mít, tak nebudeš potřebovat hypotéku, protože si postavíš svůj virtuální dům okolo sebe. Zatímco budeš tady, tak si namačkáš si, že si prostě třeba umojí se ovců. Proč mám u nich, tyma? Já jsem pojal při sledování toho pořadu Mojsejovci před lety podezření a nějak to ve mně zůstalo, jakože když jako si chci představit jako fakt dobrý bydlení, tak jsou to Mojsejovci. Dobře. Oni samozřejmě byli velký příznivci takového toho podnikatelského baroka kříženého prostě s Versáčem kříženého z Versailles. To není přeřek, ano, Versace, skutečně všechny tyhle vlivy jsem tam viděl. No tak zase jsme odhalili, o čem se budeme povídat. Budeme se povídat o Game Accessu, kterýho se tady pánové zúčastnili. Já bohužel ne, já jsem musel v pátek odjet. Každopádně teda na pátek odjet, takže já jsem na té akci nebyl a proto vás budu tady zpovídat. Takže to bude další část. No a další část, nad rámec rozhovoru o nové české čů-čů hře a Game Accessu, tak se budeme povídat o Diablu. Jsem zase nebyl já. O mých dosavadních dojmech, pozitivních i negativních trochu. No, už nějaký negativ, mám někam koukají, člověče. Takže o tom si budeme tak jako povídat, protože ta recenze v tuhle chvíli je ještě daleko, takže aby aspoň byl nějaký takovýhle jako obsážíček. Dobře, no tak jo, tak jsme to naznačili v závěru, takový klasický myšmaš, to byl takový předmyšmaš, ale my ho nemůžeme ten předmyšmaš dlouho natahovat, byť nám to dělá samozřejmě radost.
protože jsme z druhé strany limitovaný začátkem toho přenosu, tak bez dalšího zdržování pojďme na první téma. Velkou událostí minulého týdne, předminulého, pokud byste to brali opravdu do důsledku podle toho, kdy měl premiéru tenhle ten vidcast, tak se v Brně uskutečnila tradiční akce Game Access, na kterou jsme se rozhodli jet. Vlastně jedním z takových motivačních důvodů pro mě a pro Jirku, Honzu to bylo, prostě Honza jet chtěl od prvopočátku, pro mě a pro Jirku byl takovým jako velkým motivačním faktorem takovej speciální večer nebo odpoledne, který jsme strávili právě ve společnosti studia Ashborn Games, pro který jsme moderovali tu jejich akci, v rámci který odhalili vybraným novinářům v České republice svoji novou hru. Takže to byl takový jako první impuls, protože jsme si řekli, že tam vyrazíme a objednali jsme tam hotel, že tam počkáme pěkně do pátku, v pátek půjdu na to výstaviště, podíváme se na všechny ty tituly, popovídáme si s vývojáři a já se ve středu to bylo, myslím, že to bylo den předtím, viď? No, ve středu jsem se dozvěděl, že musím řešit v pátek nějaký věci s domem, takže já jsem ve čtvrtek večer nasedl do vlaku a jel jsem směr Plzeň. O tom, jak jsem se tam nedostal, to vám povím na konci. Teď vás tady pánové oblaží. To jsou prostě Zdeňkovi příběhy. To ty vole, já jsem strávil ve vlaku víc času, než bys letěl do Los Angeles. Právě, já jsem ale zase Zdeňkovi dneska odpoledne ukázal, jak to vypadá, když já se snažím někam dostat úbrem nebo taxíkem. Popovídáme a to možná si. Taky na myšmaš. Popovídáme si, ale to fakt necháme myšmaši. Pojďme na tu samotnou akci. Mě to samotného samozřejmě velice zajímá. My jsme si vlastně o tom s Jirkou ještě ani pořádně nestačili nějak popovídat. Jako jo, nějaký problesky určitě byly. Mohli se sledovat samozřejmě na Jirkově kanále, na Instači, na Twitteru. No, já jsem hlavně to na Twitteru, ale jasně, náš společný Instagram, Instagram Vortexu. Tam byly určitý postřehy, krátký rozhovory a tak dále. Honza tam byl taky, povídal s vývojářem a natáčel, hrál ty hry, takže já vlastně nevím, jak tam bylo pořádně vytvořený, abych to bral chronologicky nebo nějak jako místopisně podle toho, jak jste tam procházeli. Takže to můžete říct úplně jakkoliv, já to nepoznám, ale pojďte mi říct, jaká z her, která se tam prezentovala a zaujala nejvíc. To si začal takhle odpodlaj. Tak já jenom začnu teda tím jako obecně, že to bylo v pátek, v sobotu, dvoudenní akce, mezi tím byly nějaký party a taky koncert, který se účastnil Honza, já jsem strávil jeden den, protože jsem zase už měl dlouho dopředu domluvený, že v tu sobotu musím někde bejt, takže to nebyl v mém případě neočekávaný odjezd, ale v pátek odpoledne nebo v podvečer jsem razil zase vláčkem zpátky do Prahy a nutno taky zdůraznit, že přestože se nám ta akce velice líbí a opakovaně jsme v minulých letech byli v pokušení tam znovu vyrazit, tak si myslím, že naposledy jsme tam byli v roce 2018, což mi samotnému bylo líto, ale prostě mezi tím byl nějaký covid a pak třeba jsme hned jako taky nenavázali. Ostatně těch akcí, které se nám líbí a nedostaneme se na ně a jsme třeba zvaný nebo nějakým způsobem komunikujeme s organizátorem a s pořadatelem je mnohem víc, jo, jako na mátku mě napadá třeba GamerPie a prostě ne vždycky se nám podaří se uvolnit. Ostatně i při této příležitosti jsem uvažoval nebo jsme nahlas uvažovali společně o tom, že to je škoda, že to bude muset jako zopakovat častěji, že vlastně když se na to připravíme a když nám taky pomůže Kristýna na dálku, která se postarala o web a tímto jí patří samozřejmě velký dík, protože nám uvolnila ruce, aby jsme někam mohli vyrazit a věnovat se tam těm věcem a nebejt zbytečně ve stresu. Takže je to možný. Byla to jedna hala brněnského výstaviště, bylo to jinde než co pamatujeme my naposled, ale mě to tam splývá, je to jedna z těch přidružených blízko takový tý kulatý rotundy. Je to bylo... péčko, je to celkem moderní, promiň, že to specifikuje, je to péčko, je to velmi moderní hala a není to teda celá ta hala zabraná, je to velký prostor, opravdu velký prostor. Jo, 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 a i z hlediska vlastně toho srovnání s rokem 2018 to působilo velkolepějíc, jako jenom v dobrým slova smyslu, jo, pozitivně bylo to jako větší, co do rozsahu mi aspoň přišlo, i když samozřejmě vzpomínky mě můžou třeba trochu mást, ale i ty stánky, jak byly zpracovaný, ještě víc stánků bylo takových těch jako výstavních stánků, ačkoliv mezi tím bylo samozřejmě spousta jenom v uvozovkách, jenom stolečků, počítač, takových těch jako menších míst, kde jednotlivci nebo dvojice prezentovali nějaký projekty, ale byly tam i ty větší zastoupení. A znovu jsem z toho získal dojem, že to zdaleka není akce jenom pro herní vývojáře, novináře nebo lidi z oboru, ale já jsem přesvědčen o tom, že to je akce pro všechny skutečně zapálený hráče, že pokud někdo je má opravdu rád videohry a zajímají ho v několika různých úrovních, ne nutně jenom na konci ten hotový produkt, takže se tam určitě zabaví a najde tam spoustu zajímavého obsahu, protože pro mě vlastně jediný stres, který jsem měl, nebo stres není to správné slovo, ale to napětí, který jsem pocitoval, bylo, jak ten svůj čas rozložit, protože za ten den
jsem neměl možnost vyzkoušet ani zdaleka všechno, co bych si přál vidět. Neměl jsem prostě možnost oběhat všechny ty hry, což mě neskutečně mrzelo. A pokud náhodou nás teďka sleduje někdo, kdo si třeba všimnul, že se tam pohybuju a nenavštívil jsem jeho stánek, tak bych jenom chtěl zdůraznit, že to vážně z mé strany nebyl nezájem. A zároveň tam paralelně běží ve dvou nebo ve třech. Ve třech, ve čtyřech sálech. Myslíš teď ty přednášky? Ty přednášky, které prostě navazují na sebe a jsou taky mimořádně zajímavý. No, je to tak, je to obrovská akce. To, co jsi řekl o tom, že to je akce pro každýho, je pravda, ale tam je třeba říct jedno ale, že to samozřejmě adekvátně tomu rozsahu té velikosti té akce, tak to taky něco stojí. Jo? Mm-hmm. Že to není úplně consumer show v tom smyslu, že tam přijdete, koupíte si lístek za 300 nebo za 500 pro rodinu a pustí vás dovnitř. Takže na poslední chvíli ten lístek je jako extrémně drahý. Myslím, že to stojí přes 4 000. Jo? Čili je potřeba urychlit, ušetřit tak, že se to koupí s velkým předstihem, nějaký early bird sloty, mají to tam rozfázovaný podle toho, jak rychle nebo jak dlouho dopředu se to koupíte. A potom se dá samozřejmě hodně ušetřit a narazil jsem tam na 15-letýho kluka, který tam byl jenom prostě se zájmem o vývoj a o ty nové hry. A samozřejmě tam byla prostě jako stovky vývojářů, ten networking je tam prostě extrémní, jak říkal Jirka. Ty přednášky probíhají na 4 místech zároveň. Jedna je ta obrovská, ta hlavní je opravdu jako velká. Až si myslím, že jsi byl na té úvodní přednášce Davida Molicha. Byl jsem tam chvíli. Ta zvukově to je tam jako opravdu schválně jako přepálený, předuněný, aby si byl asi prostě pro, to už není pro nás pro starý, aby si byl jako opravdu pod vlivem toho efektu, tak to jako duní opravdu hustě a potom se tam odehrával i ten koncert Franka Klepackého, kterým tady to všechno zakončil s tou kapelou The Tiberian Sons. Takže hrajou hlavně hudbu ze soundtracku Commander Conqueror. A vlastně ty akce jsou zajímavý tím, já třeba nechci ani hejtit jako pražský GDSko, myslím si, že to není tak, že buď a nebo, že lepší, horší, takhle bych to vůbec jako nestavil, ale jako tohle je prostě vlastně mírou přece jenom někde jinde a už jenom tím, kolik tam je třeba zahraničních hostů. Jo, já to můžu tady jenom v rychlosti vytáhnout, co tam bylo za lidi. Jasně. A David Mulich, teda už jsem říkal, to je vlastně tvůrce nebo designer Heroesu 3. Byl tam vývojáři z Avalanche, který dělali Hogwarts Legacy, Troy Johnson z Bethesdy, Will Shen měl přednášku o vlastně opening scéně ze Skyrimu. Will Biles ze Supermassive Games, autor příběhu, jaký bývalý režisér, herec, lidi z vývojáři, Tom Hall, autor Duma jsem chtěl říct, ale autor Commander Keena a později vlastně Wolfensteina 3D a později tedy se od id Software se tam nějak jako byl nějaký problém, že jo, kvůli tomu, jak napsal Doom Bibli a jak do ní napsal příběh, tak se ty jejich cesty rozešly. To všechno tam vlastně oni představujou, komentujou, upřímně jsem viděl u nich obrovský zájem a teď mě jako napadá, že jsme ani jeden neodpověděli na tu... V pohodě, tak se k tomu dostaneme. Já se k těm hrám. Já jsem jako nevěděl, že to budete brát takhle jako obecně. Myslím si, že to bude rovnou o těch hrách, takže ale to je naprosto na místě. Já teda tady doplním, teď koukám přes rameno Timon Smektala, což je game director Dying Light 2. Jasně, taky jasně. To je jako zvučný jméno, často jsme tady citovali ve všech těch různých deníčcích a tak. Jo, to jako je solidní line-up. No a tak ty jsi teda byl na nějakých přednáškách? Protože no, Jirka běhal, předpokládám, já jsem víc běhal, opravdu, protože kdybych šel na ty přednášky, jasně, tak by to bylo úplně boží, nepochybně. Pro mě možná ještě zajímavější osobně, než pro výstup, který bychom nabídli našim čtenářům, divákům, byť nechci podceňovat nikoho, ale trochu jsem očekával, že se ode mě čeká spíš, abych jako komunikoval s vývářem a předomluvil nějaký rozhovory, vyzkoušel ty hry a mohli jsme tady o tom se pobavit. No, já právě jsem tam, moje role tam byla, že jsem byl domluvený s pořadateli Game Accessu a nahrával jsem rozhovory s těmi hosty, dlouhý rozhovory, který řekněme, reflektovali nejenom jejich kariéry a názory na herní průmysl, ale taky ty konkrétní přednášky, které tam měli. A díky tomu, že jsem tomu věnoval vlastně 5 hodin čistého času, jak v pátek, tak v sobotu, tak jsem se dostal na všeho všude asi 3 přednášky. Hmm. Nicméně jsem domluvený s pořadateli a vlastně budu mít jako přístup k těm přednáškám offline, což
nebo online interně, což bohužel není, nebude tak, že budou volně dostupný na YouTube, jak občas se někdy děje, zejména se to děje v případě GDCčka. Ono bohužel některé přednášky, které tady proběhly, zejména těch známějších jmén, tak to byly přednášky, které už proběhly na GDCčku a právě protože proběhly na GDCčku a je tam nějaká zřejmě exkluzivita, tak tady vlastně mohly proběhnout jenom přímo na tom místě a nemůžou se objevit online. Takže to je ta odpověď. Já jsem spíš tam vlastně networkoval, sehrával jsem se s hrama, přednášek bylo méně, protože jsem věděl, že k tomu jsem musel později a mluvil jsem s těmi hosty zahraničními, takže to bylo super. Pro mě to hlavní. Super. No tak pojďme k těm hrám. Prozvěštíme teda ty konkrétní tituly. Moje otázka platí, začneme od toho, co vás zaujalo nejvíc. Já použiju svůj tahák, právě ty poznámky, které jsem si vlastně průběžně dělal na Twitteru a stejně jsem počítal s tím, že se od nich odpíchnu. Vlastně ještě teďka asi budu potřebovat si trochu tříbit ty myšlenky, tak začnu tím, že určitě jedním z mých favoritů je Skyler Deerin. Logická plošinovka kombinovaná lehce s nějakýma adventurníma pasážema nebo minimálně dialogama od českého malého studia Atu Games, autorů Feudal Alloy. Už jsem to tady zmiňoval prostě v úvodu, manželská dvojice Lukáš a Eva Navrátilovi. Ta hra samozřejmě obletěla v posledních týdnech svět díky té vyšívané stylizaci, která jí paradoxně nebyla vlastní na samém začátku. I vždy vzbudilo určitý otázky, byť já jsem teda nebyl ten, kdo by si je úplně kladl, nebo kdo by to chtěl zpochybnit, když teďka se vrátím k těm reakcím hráčů, jestli to vlastně ta piplačka stojí za to. Já jsem už v minulosti na to reagoval, takže věřím, že stála za to, protože už ta publicita verifikovala to, že to má smysl, protože bez toho vyšívání by se tomu té pozornosti pravděpodobně nedostalo v této fázi, ale co chci říct, proč o tom mluvím, je skutečnost, že z těch statických obrázků nebo některých videí jste mohli získat pocit, že ta postava je třeba tak daleko, nebo relativně malá na té obrazovce, že to ani nebude jako zjevný, že to je skutečně vyšitý. Teď nechci mluvit o tom, do jaký míry by to šlo napodobit aplikováním nějakých filtrů, protože na to ani nejsem odborník, takže si nechci prostě na to hrát, ale chci říct, že když to sledujete a přímo to hrajete, tak to vidíte, že to jako je nějaká poctivá ruční práce a dokonce je to o to patrnější a působivější, že i když je ta scéna statická relativně a ta postava se nepohybuje, tak ona tak jako pořád jako problikává, prošívá se, nebo nevím, jak to mám říct, takže nakonec ten dojem velice dobrý, ale především chci zdůraznit, že to by byla možná méně než polovina potenciálního úspěchu, ale hlavně to vypadá jako, že to bude zábavná a dobrá hra. Ten úsek, který já jsem hrál, se mi velice líbil. Hrál jsem někdy po Honzovi, protože mi právě říkali Navrátilovi, že to by se možná trochu víc líbila. To oni odhadovali, tak to, do toho klidně vstup, aby to nevypadalo, že to podsouvám. Ta plošinovková pasáž a že jsi byl trochu netrpělivý možná při těch dialozích nebo při tom pobíhání tou vesnicí. Mně se to naopak hodně líbilo, prostě ta nálada, ta atmosféra, to, jak jako poznáváš tu vesnici, ty postavy. Fakt se, jako mi to trefilo do vkusu. I ta postava té hlavní hrdinky, teď trochu to, že jako zjišťuješ, aha, tak ona je asi sama a ta asi přišla o dítě a takový. A nejdřív mě překvapilo a pak jsem si řekl vlastně, co jsem překvapený tím, jak je to náročný. Nebo minimálně ta verze na tom Game Accessu byla. Taky jsme si povídali s vývářem, že nejsem zdaleka jediný, kdo na to narazil, protože tam běháš pod zemí. Je to vlastně docela náročná plošinovka místy, když to má být samozřejmě začátek, takže asi po pár hodinách bych se smál tomu, co tady říkám, ale ty máš v ruce pochodeň, louč, tam může vyhasnout, když vlezeš do nějaký vody, ale ona vyhasíná sama, vyhasíná extrémně rychle, pro mě až jako tak jako gamingově rychle, jo? Že je to jako vyhnaný do extrému a to musíš být jako fakt perfektní v tom průchodu a musíš to pokazit z pravidla opakovaně, aby si to vlastně těma neúspěšnýma pokusama nacvičil a pak už si běžel ten perfektní run a aby se dostal s tou dohořívající pochodní od jednoho místa, který můžeš zapálit k druhému doslova nějakému checkpointu, který zapálíš a následně teda můžeš běžet od toho místa, ale vypadá to teda jako velice, velice slibně, asi bych ti měl dát prostor, než budu pokračovat dál, aby si sám na to mohl navázat. No vlastně nesouhlasím s tím, co mi přes rameno koukali, tímto i zdravím do Znojma. No to ani nebylo teda myšlení nějak, jako špatně, jo? Ne, já to chápu, že se to mohli myslet, protože jsem hodně odklikával a člověk přesně má tendenci, má dva dny a ví, že prostě nemá hodinu na to testovat jednu hru, že to je prostě příliš jako velká hodnota. Mimochodem ta hratelná ukázka měla mít 40 minut, jo, takže ani já jsem ji nehrál celou. Takže to bylo jako byly tam dva stojany, bylo zřejmé, že o to zájem, takže bych tam ani si
nedovolil sedět. Ale vlastně to, co jako Jirka naznačila, možná to nepadlo dostatečně explicitně, je, že ta hra vypadá, že bude složená z dvou různých sekvencí, který nebo dvou různých jako stylů hry, který budou se střídat možná, nebo zkrátka budou tam v nějaký jako nějakým poměru, nějakým prostě poměru proti sobě, ale nebudou jako integrovaný přímo do sebe. Jo? To znamená, ta hra začala, řekněme, nějakou 20-minutovou sekvencí adventurní, kde jsi šel v té vesnici, a ta se mi vlastně líbila víc, v tom smyslu, že už působila relativně dodělaně. Ty dialogy třeba si myslím, že ještě by snesly nějaké jako doladění, ale v pořádku. A byla to jako klasická adventura. Nějaký, jako, nějaký quest, nějaký řešení, nějaký předmět, přinést někam, to tě někam jako posune, zase zjistíš další úkol, působilo to celkem přirozeně, samozřejmě bylo to přiměřeně otevřený, to znamená, měl si pocit, že to není úplný tunel, že tam máš nějaký současný lokace, a potom jsem se dostal do toho podzemí a tam já jsem zase teda paradoxně, co říkali, že se mi to tam líbilo, tak já jsem tam prostě měl pocit, že tam ještě cítím jako nějakou nedodělanost nějakým kolizním systémem v tom skákání a v té náročnosti možná, jo, že to ještě bude chtít doladit. Ale zase ten příslib, a to je to, co vždycky jako hledám na těch akcích, protože zejména když víš, že ta hra jako ještě nějaký čas nevyjde, tak hledáš hlavně příslib, než jako to, že už jako vlastně ti to má bavit, tak ten tam byl jako obrovský. A v obou těch částech. Hra vypadá vlastně na pole velice začištěně, přestože mi říkali sami autor, že oni k tomu ještě spoustu výhrad a něco dodělávali a tohle, i to, co tam vždycky ukazovali, autoři, že to žil, jako není všechno, a vždycky, když jsem se něco zeptal, tak řekli, no zrovna tohle třeba tu postavu ještě chceme trochu poladit nebo tak, nemyslím tím, jako, že by se na to vymlouvali, to vůbec, ale tak bylo znát, že jsou jako perfekcionisti a sami nejkritičtější ke své práci, ale když na to koukáš takhle, tak by si řekl, prostě jako hotová hra v zásadě, ale já si myslím teda, že nás čeká ještě dlouhá cesta, ne proto, že by jsem to jako viděl na té hře, naopak, to se jeví jako, že kdyby to takhle bylo celý, tak už je to přece na spadnutí do vydání, ale myslím, že opravdu to ještě nějakou dobu bude vznikat z toho, jak to A2 Games naznačujou. Honzo, co ty a tvůj titul, respektive hra, která tě zaujala nejvíc? No, tak já jsem vždycky samozřejmě hledám něco, co jsem ještě neviděl, a nejenom ani, že nehrál, ale že jsem ani nevěděl, že to existuje. A to jsem tam dostal, a dokonce v podobě žánru, který mám rád, to vy oba víte, protože jste mi logická puzzle hra, Omnibulet od mladého studia, jak se jmenuje, Arbitrary Combination, teď to řeknu trošku z hlavy, doufám, že jsem se trefil, omlouvám se případně, ale Omnibullet platí, je to na Steamu, je už demo verze, a to jsou tři mladí vývojáři, dva chlapci, jedno děvče, studenti, kteří k tomu mají ještě nějaký vedlejší práci a k tomu někdy si ještě tvoří prostě tady tu hru. A prostě jsem se s nimi bavil, tak bylo to úplně ozbrojující, jo, to nasazení, který mají. Dělají tu puzzle hru, dělají s takovým, má to takový automatizační přesah, jo, trošku do toho Factoria, o těch automatizačních her, což mi přijde, za prvé, to je extrémně hardcore, mimochodem o té hře jsem se dozvěděl, takže u ní seděl Split. Aha, a úplně se tam takhle trvá. Jan Ivarský, Beat Saber, autor Beat Saberu, který má tuhle tu vášeň pro ty hry se mnou společnou, a tak se tam trošku jako drbal hlavu, kloutil, že to nedává, že to je těžký na něj. Jsem říkal, to zní zajímavé, to musím zkusit. A opravdu jo, je to jako těžký, a oni opravdu taky bojují s tou obtížností, jak to nastavit, jak to optimalizovat, ale bylo vidět, že prostě všechno řeší onboarding, řeší tutoriál, řeší jako vizuál, mají jako docela hezký, tak to se mi moc líbilo. Super. No, tak, já možná navážu určitě, už ne, třeba tak do hloubky, jako jsem mluvil o Scarlet Deer Inn, ale pardon, tady se mi samozřejmě refreshla stránka s mýma poznámkama, takže musím znova zabrousit zpátky do historie. Začal jsem u Perun Creative. Jasně. Ti shodou okolností, no na to nebude asi úplná náhoda, oznamovali svůj nový titul Kromlech. Ten ale tam nebyl hratelný, nebyl k vyzkoušení, nebyl tam vidět žádný gameplay, na obrazovce se ukazovaly nějaký asety, věci, prostě koncept arty, který chystají, ale Perun Creative jsou taky vydavateli nový český retro akce Quark, takže pochopitelně jestli jako Honza jsem mluvil s autory, dva čerstvě plnoletí středoškoláci, Quark jsme tenhle týden z našeho pohledu streamovali, dostali jsme ho tu Early Access verzi přístupní, tak jako ostatně ví, sami můžete koupit krátce před Game Accessem, ale tam jsem měl vlastně první možnosti to pořádně vyzkoušet, protože to bylo skutečně hned před tím odjezdem, to k nám doputovalo. A
Mně se to vlastně docela líbí. Jsem rád nakonec, že to působí jinak než Hrot, který mi to na první pohled při tom oficiálním představení evokovalo možná až příliš, ale nepodezírám už v tuhle chvíli určitě autory z nějaké jako zištní snahy svýst se na popularitě Hrotu. Ostatně ono by to bylo dost sebevražedný, protože Hrot je tak vybroušený, že snažit se jenom napodobit jeho úspěch by možná nebylo, nebo jeho estetiku by nebylo příliš chytrý. Jsou tam nějaké rezervy, který, nechci říct, že blednou v kontrastu k tomu věku. Chci zdůraznit, že je opravdu jako obdivuhodný, co v 18 letech dvojce mladých začínajících vývářů u nějakého debitu dokáže vytvořit. Ale je to early access, je na začátku, určitě tam jako bude ještě nějaká práce s tím namátkou. Když jsem to třeba včera streamoval, řekl jsem si, že třeba ten level design, map design, že by bude trochu podnětnější, jo? Že vlastně jsem smlsaný teďka tou jako plasticitou toho Hrotu, těma jeho easter eggama, těm množstvím interaktivních prvků, tím jeho labyrintovým designem, který máme rádi z těch starých stříleček, a tady mi to najednou přišlo trochu moc koridorový, trochu nenápaditý místy, trochu to prostředí trpí na to, že je tím, čím je, podzemním bunkrem, takový hodně jako, nechci říct stereotypní, ale prostě neposkytuje možná ta kulisa tolik prostoru k kreativitě, nebo zatím se třeba naplno neprojevila, ale nedohrál jsem ještě ten Early Access, to je první epizoda z řady chystaných, takže ta hra ještě může prokouknout, ale určitě tam vnímám ten příslib a vnímám to jako nejen příslib stran Quarku, ale příslib té autorské dvojice, jo, protože jako jestli tohle jsou schopný dělat teďka, tak si myslím, že do budoucna to bude velice zajímavý. Ashborn Games, tak ty tam prezentovali Last Train Home, to už tady asi takhle můžu říct, prostě otevřeně, co by neoznámený projekt, dva počítače tam přichystaný, lidi to poznávali, ačkoliv to demo bylo anonymizovaný, bylo toto demo teda, nebo jako podobně řešený asi jako na tom Paxu, ale tady Češi jsou prostě pozorní a Slováci, výváři jsou šikulové, takže si všímali těch zmínek, že tamhle bylo napsáno legionář, tamhle bylo něco výbava. Tak jako celkem pochopitelně tím měli společný stánek zastřešený samozřejmě THQ Nordic Nine Rocks Games se slovenským studiem, který samozřejmě stojí za hrou Way of the Hunter. Pak jsem navštívil Hammer Games, ti tam prezentovali tu svoji chystanou real-timeovou strategii připomínající Age of Empires 2, která se jmenuje, pardon, jak jsem to mohl zapomenout, Magna Regna, že jo, tady naše Magna Regna. Samozřejmě i tato debata tam proběhla. Jo, a jak to teda je to Magna Regna? No ne, tak to není jako jedno správný, ale na Magna Regna samozřejmě to jako, tato je taky autorská dvojice silná, jako otec syn, že jo, takže jasně, prostě hned tak se tam objel, aha, Magna Regna prostě přichází, takže to bylo jako dobrý. To má asi zjevně před sebou taky cestu, ne právě kvůli tomu, že bych to chtěl podceňovat, ale tady mě teda zase jako překvapil jednak mohutný editor, nejen misí, ale cutscén všeho, jo, který bude uživatelsky dostupný, prostě jako nabombený, a vlastně docela jako vymakaná grafika na menší jako indie hru, jo, která taky nezapře tu českou kulisu, a potenciálně by to mohlo být dost zajímavý. Pak jsem se podíval na Silence of the Siren, to je takový ty, já myslím, že to autory ani nijak neurazí, protože to sami k tomu otevřeně přirovnávají, že jo, takový ty sci-fi heroesy český, chystaný, taky prostě super věc, psali jsme o ní od Oxymoron Games, teda samozřejmě autorů Nemocnice, naší Poruče Hospital. Poruče Hospital, ne, Team Hospital, jasně. A musím říct teda, že super, že to musel být pro ně jako velký zážitek, že tam byl David Mulich. Jo, jako no, psali, jo. A byla tam, já nevím, jestli to teda psali celý ten příběh, že tam u něj byla ta jeho, myslím, že to byla manželka, a že už jako někam a on ještě jeden tah. Tak doufám, že to využijou jako v marketingových nějakých aktivitách svých. No, určitě. Se nemohl nabažit naší hry. My neochodem, skvěle to vypadá. Fantasticky to vypadá, jakože nádherná, jako chci říct jednoduše grafika, jo, ale ta prostě estetika a taky to, jak je to začištěný, úplně jako pozoru hodně, prostě já chápu, že to je výsek té hry, který je na to připravený, prostě, že by mi třeba výváři sami oponovali, že je na tom spoustu práce, ale prostě to vypadá jako skvěle. Moc se mi líbila barevná paleta, taková jako pestrá právě, která by se pro každý žánr nehodila, nebo pro každý zasazení, a tady ta jinakost těch cizích světů, nepřátel, postav na té globální mapě, to podle mě vypadá hrozně hezky, že to tam to často tolik nevynikne, nebo aspoň podle mýho soudu, a i v těch soubojích jako na tom bojišti samozřejmě velice zajímavý. Wind Rider,
hra, ke který jsem byl přilákanej jako takovým samozřejmě záměrně jako nadsazeným prostě sloganem, to si musí zahrát, je nejlepší hra tady, tak to jsem samozřejmě šel, to jsem nemohl odolat. Lítající kolo, jasně, prolítáš obruče, vývoj je teprve na začátku, vypadá to jako moc zajímavě, samozřejmě mě k tomu přitáhla i zmínka o tom, že to je jako super těžký, jo, teďka, že se pořád ladí ta hratelnost, tak to já jsem taky takovej trochu jako Zdeněk, že ne, že bych byl tak talentovaný, ale že když o něčem slyším, že to je těžký, tak to chci jako překonat, jo, nebo tak o to více jako snažím, takže jsem tam jako se ano, zabejčil a prolítával stále. Já to neumím, mám tu, přesně, mám no to, jako no, jako, že to já taky možná přesně, jako, jako neuspěju, ale že jako mám chuť to pokoušet znovu a znovu. U ateliéru duchů jsem se stavil, tam se ukazovaly, že jo, dvě věci, jedna repeat, který se neustále proměňuje, asi jako k lepšímu, nebo chápu, proč autoři, doslova tam padla ta zmínka, to už nás jako trochu omrzelo, to nám přišlo moc pomalý, tak jsme to jako zase změnili, ta hra prostě je úplně jako vlastně jiná než na začátku, jo, a průběžně se strašně vyvíjí, a taky toho Greymana jsem vyzkoušel, což je teda jako hodně už jako artová hra, těžká, asi jako pro spoustu lidí obtížně uchopitelná, ale není z mé strany žádná jako póza, když řeknu, že jako zajímavý projekt rozhodně, jo, že ty máš být jakýmsi podvědomým nebo myslí vraha, nikoli jako že ho ovládáš přímo, ale že ovládáš prostě strašně zvláštní jako no, grafika, estetika, prostě takové jako zvláštní jako vstřebávání vůbec těch dojmů, takže to myslím, že je taky projekt, který bude stát za to sledovat. No a pak jsem samozřejmě hodně koukal taky přes monitory, že ne všechno jsem stihl vyzkoušet, nebo jsem třeba jenom povídal s vývojářema. No a to se týká prostě x dalších her, tak možná přidám něco, až aby se Honza dostal taky ke slovu. Povídám, co tvoje postřehy, no, jestli to doplníš nějakýma titulama. No, doplním, vlastně se s většinou, nebo se vším souhlasím, chtěl bych ještě jednou ocenit ten stánek Pernu z ostrovského studia. Kromlech. Který vlastně působil tak jako z malý E3, bych řekl, protože no, zatímco většina těch velkých stánků tam vlastně prezentovala studio, protože tam byly z hiringových třeba důvodů. Třeba 2K, že jo, tam měli velký prostor, ale i když tam byly hry, tak se tam neukazovaly nové hry. Ale jasně, in-game vlastně taky měli vlastně většinu toho brandingu na stánku o in-game studiu a ne o Crime Bossu, tak Perun vlastně měl to rozdělení na dvě půlky a měl tedy ten Quark a tu hru, který nepomůžu přijít. Kromlech. No, takže to bych chtěl pochválit. Krásný stánek, který měl. Tam byl vklíněnej hobo, jakože ještě mezi těma dvouma plochama tam byl ještě hobo. Jo, a ještě tam asi měli tu postavičku předem, že jo. No, jinak ještě jsem chtěl pochválit taky stánek ateliéru duchů, zejména ten Greyman, který opravdu je pěkný, tady jenom to prostě ukážu. Bylo zdobě, no, papírový jako různý řetězy a stůl s počítačem, ale i tohle jde udělat hezky. Vidíte, to je prostě opravdu autorský osobní projekt toho Richarda Harashima. A to musím teda kvitovat, to opravdu si zahrajte. Ta se na Steamu je demo verze, takže vyzkoušejte. No, není to hra pro každého určitě. A no, těch her tam byla jako spousta, no. To, co mě ještě napadá. Asi takhle stačí. Ondřej Angelovič tam samozřejmě třeba prezentoval tu svoji chystanou hru, kterou jsme několikrát taky ukazovali ve streamu, psali jsme o ní. Mimochodem Ondřej mi říkal, že by do konce roku nebo začátkem možná by příštího roku, aby ten projekt dostal prostor stran jako by nebyl zahlušený u mainstreamovou produkci, takže už se to taky blíží, což je samozřejmě super, to vydání. Nespectre tam byl taky? No? Nespectre tam měli novou verzi, taky mají hrozně jako si kvitovali nový soundtrack a myslím, že ujíčko udělali taky nový. No, bylo tam to hodně. Takhle to asi myslím stačí, jsme řekli to, ani jsme neřekli to hlavní, to nemůžeme říct, protože těch tam bylo fakt jako spousta. Školní ještě projekty se tam ukazovaly. Školní projekty, nejenom vysokoškolský, ale zejména středoškolský, tam bylo několik středních škol a opravdu studentů mladých, kteří tam byli, bylo vidět, jak jsou prostě nadšený, u počítačů seděli, byli rádi za každý názor profíka, veterána, vývojáře zejména, nejenom jako nějaký nás dvou, ne. A tak to bylo taky super. No. Co ty rozhovory? Nějaký moment z nich, co tě bavilo nejvíc, nebo no, kdo ti přišel nejvíc takový friendly? Koho si se ponížil v důmu. Přesně, koho jsi tam zneuctil. Tak Tom Hall samozřejmě byl pro mě taky druhý člověk z id Software, který jsem se osobně potkal, tak to byla samozřejmě velká událost. Máte fotku? Máme samozřejmě fotku, ale každý vždycky prostě. Teď ti právě můžeš sledovat, děkujeme za nahlédnutí do toho archivu.
jsem si říkal, že ji teda nebudu sdílet, když prostě... tak nemusím. Ne, tak jako když už to takhle avizuje, já rád rád se pochlubím. Nemusím, nechceš, ale nedávej. Měl jsem to štěstí. Právě to, že jsem nahrával něco, rozhovory přímo pro produkci Game Accessu, tak mě to dalo tu šanci se opravdu dostat na ně pořádný čas. To bylo jako hrozně fajn. Na něj jsem měl původně asi 20 minut, ale domů jsem si ho úplně nakonec. A musím říct, že jsem ho tam nakonec zavřel do té místnosti skoro na hodinu. Typa. Bavili jsme se fakt hodinu. A byl dobrý, byl stačilo nahodit. To je totiž úplně fascinující, jak tyhle ty lidi jako fungujou. Jo? Jak zaprvé, jak někteří z nich mají jako, tak jako svěží paměť, že si to všechno dobře pamatujou. On mi vyprávěl třeba, jak dělal, je to známý příběh, jak dělali ten level v tom Super Mariovi, jak předělali na PCčko. A on mi to vyprával, jako by to bylo prostě předčírem. Jakoby, hele, John udělal tohle, to nechal to tam na stole, my jsme si to vyzkoušeli, druhý den přišel, jo, rozumíš, to úplně, já jsem to poslouchal s otevřenou pusou, i když tu ten příběh jako znám, samozřejmě jsem o něm čet mockrát a jako prožíval tolikrát, tak teď najednou to slyšíš od člověka, který u toho byl, a to bylo fascinující. David Mulich byl taky jako úžasný. Musím říct, že když jsem ten Starstruck, jako tam, říká se tomu tak, že jo, to, že se jako, potkáš člověka, nějakou hvězdu, jsi z toho vyklepanej, tak to nemůžu říct, že bych měl, ale byla tam obrovská, byla na něj vidět obrovská pokora a stále i po těch letech nějaký jako oheň, jo, uvnitř nich, že se snažili ty svoje zkušenosti předávat dál a stále to v sobě jako měli. A ty jejich přednášky byly třeba zaměřený nějak jako motivačně, že už nebyly úplně jako odborně na výši, ale myslím si, že pořád byly jako fascinující. A co mě na tom už jako na tom je sledovat, protože řeknu takový osobní příběh, jo, že kolik oni, tady ty konkrétní třeba dva lidi, nebo zejména teda ten David Mulich, kolik milionů lidí na světě udělal šťastnýma, jo? A kolika lidem rozdal tolik zábavy. A jsou to stále normální lidi a potom je potkáš, vidíš je na té výstavní ploše, jak kolem nich všichni koukají a vlastně zastavují si je, žádají o podpis. A potom ho vidíš v tom hotelu ráno na té snídani, kde se o ně nikdo ani jako nezavadí. Pohledem. Myslím teď ty normální hosty, jako kteří tam jsou, rozumíš? Že ta sláva prostě normální, jako, nepřesahuje, jo, tam, přesně, tu bublinu videoher. Že se mi to vlastně hrozně líbí, jako, že se mi tak tady ten typ slávy je vlastně strašně dobrý. Jo, že... No, tak to taky nepotkávají na nějakých dovolených, ne? Ale když jdeš po Game Accessu, tak chtějí fotky. Ne? Lidi. Hele, nás zastavili... Nebo potom je plivali, když jsi procházel. Shame. Pozor, jde tady mrtvej. Takže tohle je prostě jenom výzva těm českým vývojářům, jo. Eva a Lukáš prostě navrátili. Tam jsme právě seděli ten poslední den, já už jsem byl úplně mrtvej tu neděli, když jsem to pak jako zdravotně odnesl, ale koukali jsme na toho Davida Mulicha, jak tam ještě snídá, a já jsem jim to právě přesně tady ten pocit říkal a oni právě říkali, jak se jim to hrozně líbí, že prostě koukají, jak tam sedí a jak si jich jako nikdo nevšímá, jak je to vlastně obyčejný člověk pro každýho. Tak to mě jako tam jako zaujalo a ještě jsem chtěl říct příběh jeden. Ten networking tam je strašně důležitý, protože hele, my jsme tady jako v Praze, taky tady máme spoustu UIářů výborných, velkých studií, možná vlastně na nějaký jako největší studia asi, no toto se radši nebudeme pouštět, ale asi jsou v Praze, jestli se nepletu, ty úplně největší studia. No, tak na SCSko, jako... Warhorse určitě, Bohemka tady má, že jo, samozřejmě no, část. Tak řekněme, headquarters jsou tady, v Brně. Ale tyjo, tady ty akce prostě, tam vždycky jako vidí, že to Brno je fakt centrum jo, toho českého herního vývoje. A to tam člověk poznává na těch, nejenom ta velikost toho Game Accessu, jak jsem říkal, mimochodem, když jsem se bavil s těma americkýma vývojářema, tak jsem se snažil z nich dostat jenom porovnání, jestli byli na, protože bohužel, my jste byli na GDCčku v San Francisco. GDCčku jsem nebyl, bohužel. Tak jsem se snažil jako získat z nich nějaké porovnání, tak mi říkali, jako, že tohle je super akce, ale že jako v GDCčku je 10x větší, prostě to výstaviště, že? No, to je celkem obrovský. Potom jsem nepochyboval ani na minutu. No, nepochyboval, samozřejmě, ale jako 10x, a když si představím 10x větší Game Access, tak vlastně, tyjo,
Ale to ani jako nepotřebuji, protože jako prostě nemyslím si, že bych tím získal víc. No. Ale jsem tam chtěl už jako zakončit ten networking, který tam člověk prožívá, ať už na tom výstavišti, nebo potom na těch nějakých eventech, večírcích, mejdanech večer, tak je i pro člověka, pro hráče, pro fanouška, pro herních publicistů je to prostě neocenitelný. Jenom poslední příběh. Potkal jsem tam výváře, kterýho, když jsem potkal kdykoliv střízlivýho, nemá oznámenou hru, tak vždycky má prostě totálně jako zašitou pusu, neřekne ani slovo a někdy před půlnocí večer mi to tam prostě řekl všechno o svých hře. Honzo, tak když to nikomu neřekneš, tak já ti to teda prozradím, tak mi to tam vyprávěl úplně všechno a já to teda nikomu neprozradím. A dobře. Zní to skvěle, tak znělo to skvěle. Okay. Tak jestli mě teď vidí, tak ho zdravím a neboj, nemusíš se bát, že nikomu něco řeknu a moc se těším. Tak to byl hezký vzkaz na závěr. To bylo povídání o GameXS, super akce v Brně, mě mrzí, že mi to teda osobně nevyšlo, protože jsem se fakt taky těšil, že ty hry zahraju, že se tam popovídám s vývojářema, byť to není třeba tak dávno, kdy jsem některý z nich potkal na GDSku, což bylo loni, že na konci loňského roku, tak mě to mrzí, tak snad za rok, no, prostě se musí z toho stát tradice, s těma vlakama prostě člověk musí si to užít až do konce, všechny ty čtyřhodinové zpoždění a tak, takže super, super. Předpokládám, že i to povídání tady prokládali nějaký ještě drobný fotky, záběry, videa, co se tam tak nějak jako no, natočili, přesně na k dispozici to je, no a doufám, že o těch hrách prostě budeme moct v nadcházejících měsících tady mluvit nějak konkrétněji, takže super téma, díky za vaše postřehy a dojmy. Pojďme další téma. Zdeněk nás v úvodu lákal, že nám prozradí víc o novém Diablu. Není to už žádný tajemství. Hraješ to v tuhle chvíli, tě nějaký čas ještě od recenze dělí. Je to jasný, že to je velká hra, ten čas si zaslouží a nic na tom nemění skutečnost, že jsme se k tomu titulu nedostali vlastně o nic dřív než ti, kteří měli ten early přístup, myšleno mezi normálními zákazníky, takže v tuhle chvíli už asi nemá smysl to uspěchat, byť samozřejmě všichni chápem, že se snažíš, ale tohle místo je příležitost popovídat si o tvých dosavadních dojmech. Přesně. A mě samozřejmě v tom úvodu zaujalo, a chápu, že to možná není laskavý k té hře, ale je to atraktivní, že jsi zmínil, že už jsou tam i nějaké věci, které se ti třeba tolik nelíbí. Tak tě požádám, zda by si začal právě tímhletím. Co teda vylezlo v průběhu toho hraní, co tě na začátku nenapadlo a teď ti to nešmakuje? Jsou to dvě věci. Dvě věci, na které jsem narazil a které mě začínají trošku vadit. Ale samozřejmě nelze to teď brát jako nějaký finální verdikt. Určitě se to objeví v tom textu, ale ještě vlastně nemůžu jako 100% říct, jak velkou váhu tomu můžu dát, protože samozřejmě jsem neviděl celou tu hru, celou tu plochu té hry. Ale jsou to tři věci. Ta první věc, to je něco, na co už jsme narazili během toho streamu. A to, že mi vlastně přijde, že ta hra, byť má perfektní jako styl, perfektní estetiku a při tom vlastním hraní z toho izometrického pohledu, zatím všechny lokace, které jsem viděl, vypadají prostě skvěle a vypadají tak, jak jsem očekával, že budou vypadat, to znamená temněji, v porovnání s trojkou, jo, prostě opravdu zdecimovaně a vrhnou na tebe takovou tu jako atmosféru toho zmaru. To všechno sedí. Ale vlastně nejsem úplně jako spokojený s tím, že ta hra používá tu in-game grafiku pro ty bližší dialogy, pro ty in-game cutscény a prostě jako tam jsou ty nedostatky strašně vidět. Nevím, jestli to je tím, že to hraju na tom Xboxu Series S převážně, dneska večer, teď tady po skončení Summer Game Festu ve čtvrtek, to teďka tady budu hrát prostě několik hodin zase na Series X, ale prostě jsou tam vidět ty rozdíly jako v kvalitě textur nebo nezaostřený textury, ta tvoje postava vlastně nevypadá jako úplně cinematicky, pokud bych takhle měl říct, a trochu mě to ruší, jo, že to není, že to prostě nejsou jako dokonalý cutscény, vyrendrovaný CGI, nějaký jako věci. Těch tam je hrstka, těch je tam vlastně méně, než jsem si myslel, že tam bude. Myslel jsem, že tam bude mnohem víc těch filmečků, jsou tam, ale myslel jsem si, že jich bude víc. A prostě jako, jo, ten nepoměr té grafiky, jak hezky vypadá zhora a jak hůř vypadá, když se kouká ta kamera blíž, tak mě trochu tahá za oči. Jo, a vlastně jsem skoro na té úrovni říct, že jako je to graficky hezký,
ale ne tak, jak bych možná od jako super očekávaný tříáčkový hry od úplně gigantického studia očekával. Jo? Takže to je taková věc, která mě překvapila. To není moc jako kritika, ale prostě jenom jako takový zaskočení toho, že jsem si myslel, že to bude vypadat líp v těch detailech. To se v detailech, já jsem se chtěl dát, je detailama, to znamená technickou stránkou věci, anebo artem. Jako... Ne, art je úplně fantastický. Jo? Jako doplněný i hudbou, pokud bych to měl vzít tady do této strany. Jo? Prostě to je úplně jako velkolepý a zvuky jsou jako fantastický. A ten styl, ty lokace, jo, jejich prostě design, pestrost, nápaditost, to jsou jako věci, které jsou super, ale prostě protože ta grafika je jako dobrá a když to sleduješ zhora, tak je fantastická nebo prostě nevidíš nějaký nedostatky, tak se výváři asi právě rozhodli použít prostě i pro ty jako blížší záběry, pro ty rozhovory, pro takový jako menší cutscény, ale v těch detailech už to prostě ztrácí, jo, a není to takový jako vyšperkovaný prostě, no, takže to je taková věc, tak jako někde mezi, to není úplně kritika, ale začíná se mi vlastně trochu zajídat systém jako dungeonů, což je docela problém u Diabla, bych řekl. Jo? Spousta akce se odehrává na povrchu, ale prostě hodně věcí se odehrává v dungeonech. A ty dungeony začínají mít, alespoň teď já jsem na konci druhého aktu, řekněme, byť druhý, no, první, druhý, třetí se dá hrát různě, jo? Nebo druhý a třetí, abych to řekl přesněji, že máš už mise pro třetí, když ještě nemáš dohraný druhý, až ta čtvrtá je zase jako lineární, co jsem pochopil, ale prostě jsem někde, já to hraju víceméně chronologicky, nebo tak, jak to má jít po sobě, že jsem někde prostě na konci nebo ke konci toho třetího aktu. A teď vlastně těch dungeonů už bylo hodně a všechny jsou na jedno brdo v tom, že prostě jdeš tím dungeonem, teď ho teda vyčistíš, dojdeš k dveřím, projdeš dveřma, dostaneš se do té další části, zase to vyčistíš. Já vím, že tohle je styl, prostě, který jsme milovali v Diablu 2, jo. Ale tady, jak si procházel patra, že jo, a tak dál, ale tady prostě ty dungeony jsou jako hrozně dlouhý, hrozně rozvleklý a prostě strávíš tam třeba 45 minut a hraješ jeden dungeon, jo. Já vím, že to je jedna velká příběhová mise, nebo dokonce jsou tam i dílčí nějaký jako kapitoly nebo jako podmise, jo, ale vlastně seš tam jako hrozně dlouho a je to furt stejný. Jo, prostě pořád je to stejný. Jo. Takže nejde mi o layout, jo, možná i ten se třeba tolik nějak extra nemíním, že se to hodně řešilo v té betě, ale prostě je to takový jako velmi monotónní. A jsem takový jako unavený trochu, vždycky, když vím, že jako jdu do toho dungeonu, si říkám, jasný, tak teď je to těch jako nadcházejících půl hodiny, 40 minut, kdy prostě budu v tom dungeonu, nemůžu odejít, jo, je to takový, nebo jako můžu se odportit, vypnout to a se naportit zpátky, ale prostě je to takový, jako, jo, že nejsem s tím úplně spokojený. A s tím se trochu, malinko. A to je ta, jak jsi říkal, tam možná ještě jedna třetí, teda teďka načínáš. Ta třetí, jo? To měla být ta grafika, jo. Tohle jsou ty dungeony, což mi přišlo jako ten bod tý už okay. Jako kritiky, jako, která mi je trochu vážnější. Okay. A s tím se ještě pojí skutečnost, že co se týče nepřátel, jako mobek, který po tobě chodí a ty je zabíjíš, že to, uměl bych si představit, že by to je možná mohlo být ještě o trochu pestřejší, jako ve smyslu prostě těch nepřátel, který tam potkáváš. Nevím, jestli to je jako způsobený tím, že prostě dlouhou dobu zůstáváš na jednom místě a může se ti zdát, že prostě jeden herní večer kosíš jenom prostě jeden typ protivníků nebo nějaký jako balík a nezmění se to, dokud opravdu neopustíš tu lokaci a nejdeš do něčeho jiného, kde jsou prostě jako ano, úplně jiný, ale taky trochu monotónní, jo, ten příval vždycky těch nepřátel, podobná skupinka, jo, a dlouho to točíš dokola. Tak to je taková jako, to je ten jako jeden bod, který mě na tom trochu vadí, trochu stereotypu, kdybych takhle řekl. A ta druhá věc, která mě vlastně kvapila, ale blbě se mi zatím hodnotí, nebo blbě se mi o tom mluví, je, jak vlastně relativně málo zajímavých skillů máš. Já jsem nepočítal proti trojce, nebo určitě to bude už někde na internetu spočtený, ale že jsem úplně nepátral, takže zatím je to takový můj pocit, ale nemyslím si, že je mylnej. První je to, že prostě pasivních a aktivních skillů mě přijde, že máš míň, než jsi měl ve trojce. A vlastně jako na výběr, co používat, tam toho jako není příliš. Dobře, můj sorcerer je teď v tuhle chvíli na nějaký 25. úrovni, něco takového, jo? Takže jasně, zdaleka nemám ten strom odemknutý, zdaleka nemám odemknutý potenciál těch už odemknutých skillů, který se dá ještě vylepšit, případně rozdvojovat na konci ještě s nějakýma efektama, takže jako ta variabilita tam 100% je, ale vlastně se mi zdá, že už teď posledních třeba, nevím, třeba 6-7 hodin jedu prostě furt úplně stejný kolečko stejných útoků a pasivních skillů, který mi prostě něco vylepší, jo, já nevím, vytlačí mi prostě manu, abych mohl použít něco, co manu hodně jako konzumuje a zase použiju zpátky. To zase, jo, že to taková jako rotace, taková jako velmi monotónní. Já vím, že to je akční RPGčko, že to je Diablovka, vlastně mě nevadí, že chodím a zabijím, jo, jenom jako ta nápaditost těch soubojích, jo, tam není zase taková nějaká jako mega velká.
z mýho pohledu, hráče, který to ještě nedohrál, a zatím jsem třeba jako resetoval si svoje skilly zatím dvakrát, když jsem to fakt jako schodil, vyrezetoval za ty prachy a nahodil celý znova, takže jsem měl jako nejdřív jsem měl ohnivýho, pak jsem měl bleskovýho a teď mám, a s tím zatím asi jako zůstávám, tak mám toho ledovýho mága, takže používám prostě ledový kouzla. Zatím jsem s tím jako spokojený, jo, ale vlastně hodím Blizzard, do kterého mi naběhnou nebo kudu do nějaký mobky, oni začnou prostě jim dávat nějaký DPS, já se soustředím na to, co mi jde poblíž, nějakým arklíšem je tam prostě osekám, pak na ně hodím prostě ten základní ledový útok, prostě ledovou kouli, jo, oni dojdou blíž, tak je zmrazím ještě, jo, dám si je štít, pokud mě dochází prostě zdraví nebo potřebuji vyhonit manu a je to furt to stejný, jo, tak... To je takový, jako nevím, jestli to hraju dobře, když to řeknu takhle, jo, jestli jako je to správně nahozený ten build, jo, nebo jestli prostě je to fakt takový jako ne úplně plnohodnotný. Ještě uvidím. Nechci se moc ovlivňovat recenzema, jo, nebo nějakýma názorem jiných lidí. Samozřejmě, já to nehraju matematicky a tabulkově, jo, expertizu, abych nacházel tu úplně optimální nebo nejvíc efektivní cestu, jaký skilly používat. Takže jako experimentuju, což je fajn, že ti to dovoluje díky tomu resetu, který není tak drahý. Ale jak říkám, prostě přijde mi ta monotónnost zatím jako takový největší problém té hry. Ale furt to rozhodně nepřevažuje ty pozitiva a ty kladný dojmy, které z toho mám. No, k těm určitě musíme jít, protože přestože my jsme tak agresivně začali těma negativama, nebo my jsme tě jako k tomu vybídli, tak nutno říct, že v poslední dnech si párkrát jako o tom mluvil, nebo jsme se o to někde soukromě bavili, a si říkám, ale je taky jako... Je to jako vlastně blbý, že je to jako do zarahu a dost mi to vlastně jako líbí. Tak co jsou všechny ty dobré věci, kvůli kterým se ti to, díky kterým se ti to líbí? Hele, co jsou prostě ty kvality, které podle tebe už v tuhle chvíli stojí za těma vysokýma známkama? Je to určitě příběh, protože prostě já jsem vždycky měl příběh v Diablu rád, byť jako někdo řekne, hele, to je druhá kolej, prostě tady jako přece sbíráš jako předměty a snažíš mít se nejlepší tu postavu. Příběh je dobře napsaný, není úplně nějak super jako propracovaný, nebo zatím jako celkem jako vidím, kam asi jako směřuje, nebo mám ten pocit, ale má jako super záporačku, prostě Lilith je jako velice charismatická, dobře napsaná a rozhodně ne jako typická záporačka, určitě vidíš jako její další stránky, její motivace, odhaluje se to, tam je to docela pěkný. Docela dobrý jsou i ty vedlejší postavy, které se tam objevují. Zase dá se o nich zjistit docela dost, když máš tu chuť, a já tu chuť mám, takže různý zápisky, deníčky, samozřejmě i rozhovory s těma postavama, který vlastně jako nemusíš dělat, to není povinný, prostě klikneš na ten rozhovor, který tě vede dál v té kampani nebo v té dané misi, ale většinou ti ty příběhový NPCčka, který tě tam provázejí nebo jsou tam, tak ještě nabízejí možnost popovídat si tu a tamhle, zjistit něco, nějaký jako konsekvence, který prostě vycházejí z toho, co si třeba udělal už, jo, že reagují na ten svět, to se mi vlastně hodně jako líbí, takže to ponoření do toho světa, ten příběh. Ta grafika, o tom jsem tady mluvil, byť je to paradoxní, protože ji kritizuju v těch in-game cutscénách, tak ale opravdu jako v tom normálním pohledu, ve kterém to máš hrát nebo ve kterém to hraješ, v tom izometrickým, jednotlivý lokace jsou prostě super pestrý, ty biomy, o kterých se pohybuješ, jo, je to do detailu propracovaný, má to perfektní světlo, jo, jako nasvícení a vůbec celkově to, jak to prostě vypadá, jakou to má barevnou paletu, že je to takový jako hnědý, ale i když ješ prostě v těch jako zelených planinách, tak i ty zelení jsou takový zelenohnědý, jo, prostě je to takový jako, jo, prostě zmáčknutý až dolů a tady je zmar, jo, tady jako žádný veselý tady nebude, to není sacred, jo, že si prostě běhal po poušti a tam svítilo sluníčko a všechno bylo v pohodě. I tady je poušť, ale prostě jako máš furt pocit, že je ten svět úplně v prdeli. Prostě. Takže to se mi na tom strašně jako líbí. Ale pak samozřejmě i ten jako core loop prostě, nebo to hraní. Jo? Sice dobře, zase jsem tady trochu nadával. No, ne, já myslím fakt jako, teď opravdu jsem souboj, jo? Myslím jako průchod těma lokacema, design těch lokací, jo? Jak jsou jako navržený exteriéry, i ty interiéry, pokud teda zase se nevracím k tomu, že ty dungeony jsou furt poskládaný za sebou, jak jsou, ale prostě ty, jak ty lokace jsou udělaný a jak ten souboj je takový jako příjemně na té úrovni toho, že já to hraju na ten World Tier 2, jo? Na tu jako nejtěžší možnou úroveň obtížnosti od začátku a přijde mi to vlastně jako super výzva. Někdy jako si připadám fakt mocnej a říkám si, jo, tyjo, to jsem nějak úplně jako super zvlád a pak mě tam prostě začnou kidlit nějaký jako midbossové nebo úplně nějaký jako trochu třeba jako větší ty mobky, ale do kterých už musíš něco házet. Taktizování v tom souboji, že to není jenom jako takový to, jo, jako
hr na nás, jo, a prostě pošleš, co máš, ale opravdu jako uskakování, jo, vyhejbání se těm plošným útokům nebo efektům těch jako ostatních, country na jejich věci, které tam hodějí, jo, používání, jako ta rychlost, jo, prostě je to fakt jako zmáknutý skvěle, je to prostě diablovka, ale je to vlastně to Diablo, že? To je ten originál, takže prostě se fakt podařilo podle mě Blizzardu udržet tu kvalitu, posunout ji ještě vejš a říct jako my jsme ta hra, po který se jmenuje ten žánr. Jo? Takže máš ten pocit, že prostě hraješ ten originál. Já vím, že tady spoustu dalších skvělých RPGček, který určitě hráči mají rádi a určitě by našli i jako kvalitnější nebo dílčí příklady, které jsou lepší, ale já jsem z toho odvařený tím, jak je to jako precizní, jak je to prostě zvládnutý dobře. A je tady určitě taková jako věc kontroverzní, která se prostě jako hodně řeší, to jsou ty mikrotransakce a tyhle věci, ale já jsem fakt rád, že jako dodrželi to svoje slovo, který vývojáři Blizzardu měli, mnohokrát to opakovali před vydáním té hry, v průběhu té bety, mezi tím, než ta beta už byla vypnutá a než měla vyjít ta hra, že vlastně jako nechtějí z té hry udělat pay to win záležitost, jo? Že opravdu tam nebudou věci, které by tě šikanovaly za to, že jsi se nekoupil a chyběly by ti v té hře, jo, takže ještě navíc z mýho pohledu do toho shopu momentálně umístili sety brnění a brnění na koně nebo mounty nějaký, které jsou hnusný podle mě, jo, takže ještě jako dvakrát tolik mě to nezajímá, jo, přijde mi to prostě úplně barevně hrozně jako takový kýčovitý strašně. Takže jsem vlastně rád, že tam nevyskakou žádný okýnka, jo, nějak tě jako nenutějí do toho shopu chodit, jo, nebo si něco kupovat. Já to navíc teďka hraju na účtu. Přijde. To je ale otázka. Já si prostě myslím, že spíš ne, víš. Jakože prostě, jako, že by byli dost proti sobě a pokud to udělají podobně, jako Activision nakládá z Call of Duty, tak jako ty ten Game Pass prostě, ne Game Pass, pardon, Battle Pass, nebo tady nějaký Season Pass, vlastně jako můžeš ignorovat. Protože prostě jako ti nedává žádnou jako výhodu, nebo ti jako nevstupuje jako do té hry. Je samozřejmě už pro někoho zásahem to, že ti to třeba dá nějaký double XPčka, nebo nějaký XP boost, jo. Tomu rozumím, to tam teď není, jo. Ale prostě jako to jsou věci, které podle mě jde ignorovat. A myslím si, že jako, když pomineme skutečnost, že se spoustě lidem nelíbí, že ta mikrotransakce jsou v prémiové hře, tak aspoň to jako dělají dobře. Takže jo, jako, že aspoň tě jako prostě netrestají, že si něco nekoupíš. A to je si myslím jako hodný jako pochvaly něčeho, co možná není tak jako super, ale vlastně jako, že to dopadlo takhle, je fajn. A samozřejmě ty předměty, jo. Zatím mi nepadají žádný moc legendárky, takže uvidím, jak se to jako bude měnit, ten poměr toho, ale jako padá toho spoustu, jsou to docela smysluplné věci, jsou i hezký designově, jo, udělaný, takže opravdu jako pěkná záležitost, ty to vidíš na té své postavě, která jako má dost prominentní to místo v tom obraze, pak i v těch scénách, kde teda aspoň opravdu je jako nevyrenderovaná, takže dopředu, takže jako opravdu reálně má na sobě to, co máš. Jsou to jako pěkný věci, cítíš tu sílu, efekty třeba, jo, měl jsem strach, že to bude nepřehledný. Není to jako trojka, je to takový jako umírněnější, mám víceméně pořád přehled o tom, kde se nacházím, když prostě jsou to nějaký třeba závěrečný souboje s bossama. Takže vlastně jako to, jak to funguje, jak to vypadá, jaký to má zvuk, jo, jak se to prostě jako hezky hraje a jak to pořád prostě motivuje k tomu, tak ještě tu jednu a pak teda půjdu, ne, krucná, to je dungeon, tak ne, tak jdu spát. Jo, tak to je prostě jako fantastický, no, to se mi fakt strašně líbí. Tak v tomhle to Diablo podle mě bylo vždycky vlastně dobrý, že bylo, jako no. Pro někoho, pro většinu hráčů, kteří to hráli. Ale to mě právě zajímá, ty jsi řekl, že tě to překvapilo, jak je ten kombat dobrý, ale zase v tom kontextu toho, co víme o těch předchozích dílech, že jak třeba dvojka, že byla vždycky ceněna na to, já že to každý to říznutí je prostě cítit, máš to dobrý feeling, tak vlastně z čeho jsi byl teda jako překvapený? Oni to ještě jako posunuli dál, jako tenhle ten pocit? Přijde, že to je prostě fakt hrozně hladký, jako hrozně fakt jako vycizelovaný, že opravdu ten souboj a tím ještě jak je taktický, že to není jenom jako nějaký mácení, jo, jenom prostě, že to, tak mi prostě jako překvapilo, že to sedlo třeba hnedka jako po vydání. Jo. Já vím, že to v té hře byly nějaké chyby, nebo že vyšel ten patch, jo, krátce po tom early accessu, takže jako nějaký rebalance postav tam jako přišel. Ale vlastně, že jako tady velká společnost vydala prostě hru, která je jako super zábavná, hratelná, funkční a na pohled opravdu jako vyšperkovaná k tomu, aby byla prostě skvěle hratelná. Tak jako jsou to takové atributy, které bys od toho Diablo očekával, ale na druhou stranu upřímně se atributy, které společnosti herní. A ne proto, že by to byl nějaký jejich rozmar, nebo že by neuměli dělat hry, ale asi proto, že prostě ty hry jsou větší, komplexnější, náročnější, tak ne vždycky se to všem vývářům podaří na ten jako day one zvládnout, aby to prostě byl ten plnohodnotný zážitek. Tak tady já jsem to fakt měl od prvního okamžiku, že prostě hraju jako naprosto vychytanou hru
jo, ve kterým můžou být problémy pak ty hlouběji položený, jo, právě jak jsem říkal, třeba ty skilly, jo, nebo prostě pak narazíš na to, že ti ty dungeony přestávají nějak bavit, nebo že jsou jako monotonnější, ale jako to samotné hraní, pohyb, jo, jak třeba zvládnutý na tom gamepadu, já vím, že i trojku jsem odehrál víceméně celou na gamepadu, jo, ale prostě jak je to zvládnutý na tom gamepadu, jak se to jako perfektně ovládá, jak je to responsivní, prostě to jsou všechno jako, věci, které tam jako chceš, očekáváš je, když tam jsou, tak to může přistoupit takhle, je to přece Diablo, ale jako když si to uvědomíš a vezmeš to v kontextu jiných her, které vycházejí a jsou prostě rozbitý, tak tohle je jako, tohle je prostě super, no. Takže jako fakt já nejsem z toho odvařený na půdu, už teď vlastně jako vím, no chtěl jsem říct, že prostě jako nedám tomu desítku, vím to, vím to prostě, jo, vím, že tomu nedám desítku, vím to, ale jako fakt jako užívám si to strašně, to je asi to nejlepší, co k tomu můžu říct. Užívám si to, fakt mě to hrozně baví. Po dlouhé době mě opravdu jako RPGčko chytlo úplně na, jako na max, úplně za gule a furt to hraju. Co ty, Honzo, pod dojmem tohoto povídání, měl bys chuť do toho skočit? No musím říct, že Zdeněk je přesvědčivej, že já jsem Diablo hrál teda dvojku, se přiznám. A trojku ne, trojku jsem trojku hrál. Jsem možná zkoušel potom na PlayStationu chulku. A nechtěl bys to dát třeba s klukama, protože ten gaučový no, koop, ten by byl pro ně musel být super. To asi přece pro ně není ještě hra. Myslíš, jako, že ne? No, to je strašný krve. Prostě to je dost. No co pak krve, ale ty démoni, víš, tohle jsou věci, které přece jenom se tomu dítěti dokážou dostat. Není tam nějaký sex? A teď. To říkám jako zvědomím toho, že jsem hrál Duma. Samozřejmě ta Lilith je teda samozřejmě ta sex, kdykoliv se tam objeví. Ta hodně jako lascivní, to jako jo, to jako správný, že někomu jako volizuje uši a prostě dejchá, nebo ne volizuje, no, ale jako prostě dejchá, mluví do uší a tak, jako zblízka, protože tam prostě jako někoho ovládá nebo tam jako promluvá do duše. Ona je taková hodně jako sexy, jo, prostě tím démonským způsobem, no. ale zatím jsem tam teda neviděl žádný jako scény, že by tam jako nabídla své lůno třeba. Obcování tam není, nebo. Zatím jsem nic takového. Tak jo, tak jdeme to. Tak v pohodě, vy. Ne, jako já ti vlastně jako rozumím, no. My jsme... Ještě to zvážím, no. No, jasně, já to je jedno, já jsem chtěl něco a už letím. Co, s manželkou? Ne, vůbec, jo, vůbec. Nebo pak nějaký cosplay, jsi jsme jeli. Ne, prosím tě, to byl... Jsem se bál, Jirko, že se asi neprojeví. Ne, nic takovýho, vůbec. Na to třeba dojde v Myšmaši, ale máš asi pravdu, že jako je to dost neutěšený ta hra, takže... Takže tak, no. No, asi se, hele, jako zní to přesvědčivě. Na redakčním účtu to je? Jo, na Xboxu. Možná, na Xboxu. Možná se zahraje. Ale ne, nevymaš teď castingový progres. Ale upřímně, novou. Upřímně, čo mě teda vždycky jako vadil ten gamblingový aspekt. No, a počkej, co gamblingový aspekt? Jako no to, jak vlastně ti vlastně čekáš na to, co ti vypadne a máš radost toho, že ti vypadne něco hezkýho, prostě podle té barvy, že jo, co no. To vždycky bylo, tak... To jsem vždycky bral hrozně, že si to se mnou jako hraje, jo? Prostě tak já s tím dopaminem a s tím, jak s ním vývojáři pracujou, vlastně ten základní koncept nemám jako s tím problém. To je to match 3, jo? Že prostě si tam jako vlastně úplně tě to dostane do nějakého rauše v Tetrisu taky, že jo? Prostě i v tom Quakeovi nebo Doomovi, když to hraješ, tak střílím a zabijím a vím, že v tu chvíli dostanu ten malej hit toho dopaminu a jsem rád. Ale tady to přece jenom dostává jiný rozměr, protože ti tam vypadávají ty věci a fakt se cítíš jako v tom kasínu, ne? Akorát to není o ty opravdový prachy. To nevím, no, vlastně jako asi jsem takovýhle, nebo k takovýmu pocitu to asi u mě nesklouzává, protože prostě jako jsem třeba překvapený, potěšený, jo, včera prostě jsem šel, ta mapa prostě, takhle byla cesta a takhle byl prostě jako okraj nějaký mapy, já jsem měl jít sem. A vlastně ty, když jsi šel po té cestě, tak tady tenhle ten kousek té země si jako úplně minul. A takových míst je tam spoustu, že prostě ta zatáčka někam vede, ale vlastně ty vidíš, že tam je okraj, až tam ani nejdeš. A já z nějakého důvodu jsem jako šel, protože jsem si nevím, jestli všimnul nebo nevím. A na zemi, že jo, se prostě v té přírodě vyskytuje celá řada různých věcí, od pařezu přes nějaký rozbitý, já nevím, kočár nebo nějakou bednu a tak dál. A ty vlastně do toho kopneš a něco z toho vypadne, ale většinou to jsou prachy, nic víc. No a já jsem takhle tam viděl něco na zemi, kop jsem do toho a vypadlo z toho má prostě legendární prsten. Říkám, wow, ok, legendární prsten, dobře, to je, jo, prostě úplně to. Ale spíš vlastně jako, já to mám tak, že si... Hráč, no. No, jako, já vlastně neočekávám v těch soubojích, že mi jako z nějakých náhodných jako těch mobek vypadne prostě něco legendárního. Když se to stane, je to super, ale vlastně jako nedělám to proto. Já vlastně jako vím, že když jako směřuju v té misi nebo v té kapitole k nějakému konci, že tam na konci asi nějaká truhla bude a že mám nějakou jako procentuální šanci, že tam z toho něco vypadne. Nebo jmenovitě z truhel, jo? Ne prostě z harampádí, který rozbiješ, jo, nějakým kouzlem a z knihovny ti prostě vypadne nějaký, nevím, prostě legendární helma, jo? Ale jako vím, že prostě v těch truhlách, to, že když vidím tu truhlu,
tak jako jsem jako připravený se těšit, jako co tam bude, taky odevřu, co tam je a když tam nic není, tak řeknu, v pohodě jdu dál, jo, ale jako nemám takový, jako, že prostě bych měl úplně jako gamble pocit, že prostě každou musím úplně vyfetovat, abych ji odevřel a jak to, že tam není legendárka, jo, prostě, tak to asi nemám, no, ale tak to asi na každém, to asi individuálně. A ty? Dobrý. Nechystám se. Nechystáš se. A nikdy jsi nehrál, jo, nebo? Jo, tak jedničku jsem hrál FST, jasný, ale dvojku už tak jenom trošku a trojku jsem hrál jenom někde na výstavě na Switchi nebo něco podobného, když vyšel nebo se chystal ten port. Hmm. Takže ale jako není to žádná jako skepse, jako možná se k tomu někdy dostanu, ale teďka nestíhám ani v ostatní hry na to, že no, prostě to vlastně, utopit se v něčem. To je, takový, to je druhý deal breaker, jak jsi říkal o tom questu 3/4 hodinovým, prostě na tohle už jako nechceš si dělat čas jako jo, prostě takové. No nebo chceš, protože to právě miluješ, no, ale a protože je to dobře. No, jo, jako takže jako, určitě. Ta hra je dlouhá. Ta hra je dlouhá. To se ještě ona nekončí, jo, ještě. No jasně. A to jsem taky chtěl říct, že vlastně to je, taky takový oříšek, tím už to ukončíme, jak to vlastně zhodnotit, jo? Protože když dojdeš na konec a ještě si jako chvilku pohraješ v tom endgameu, taky můžeš mít třeba level 65 ze 100. Jo? A teď jako už je to ten bod, jako to zhodnotit, ale jako otevřeně říct, že to jako není recenze endgameu a toho, jak ta hra funguje v endgameu, jo? Jako prostě Paragon levely a další. Jo? Pro někoho je to nedílná součást, protože to je ten důvod, proč to hraje. Hmm. Ale a pro někoho je to místo, kde končí, což jsem skoro já. Jo? Jako já jsem tu trojku vlastně jako nehrál do těch riftů, jo? A dál. Jo? Prostě takže jo, taky to je taková jako věc, kterou trochu řeším. Jo? Prostě, no, to všechno uvidíme časem. Já budu transparentní, tím se vám jako odměním. Tak. No tak dobře, tak to bylo Diablo, uvidíme, jak to dopadne v recenzi a my můžeme jít na exkluzivní rozhovor o Last Train Home. Naším dnešním hostem je Petr Kolář z brněnského studia Ashborn Games. Ahoj Petře. Ahoj. Ahoj. Moc krát díky, že jsi přijal pozvání k tomuto rozhovoru. Petr tady není poprvý, ale tentokrát je to přece jenom ještě o něco významnější a důležitější návštěva než ty předchozí, protože si konečně můžeme otevřeně popovídat o vaší hře, o chystaném projektu historický, donedávna neoznámený strategii, která už se skví na tvé hrudi Last Train Home. To je super příležitost. Díky moc, jsem rád, že jsem tady zase. Když tenhle ten rozhovor diváci sledujou, tak to může být potenciálně už na premiéru Vidcastu někdy v pondělí. To znamená, že od oznámení oficiálního formálního představení tohoto titulu uplynulo jenom pár hodin. A já bych využil přece jenom této příležitosti. Umím si představit, že mezi našima divákama bude v tuhle chvíli či posluchačema někdo, kdo třeba promeškal nebo zatím nezaznamenal oznámení na PC Gaming Show, aby si stručně představil, co je to teda vlastně za hru. My dlouhodobu se netajíme tím, že děláme nějakou historickou strategii z prvky managementu. Teďka už jsme oznámili, že ta strategie se jmenuje Last Train Home a je o fiktivním posledním vlaku, který veze legionáře československý po první světové válce z Moskvy do Vladivostoku nebo okolo Moskvy, protože tou dobou hranice směrem na západ byly zavřený, tím pádem oni museli se vydat na ztracitiplnou cestu 9000 km po transsibirské magistrále až do Vladivostoku, od tam potom lodí do Ameriky a od tam ještě dál lodí do Evropy, kde chtěli dál bojovat za nezávislost své republiky. Ta hra má, řekl bych, velice přitažlivý námět pro lidi v České republice, na Slovensku, nepochybně něco, co alespoň z historie nebo z hodin dějepisu můžou vzdáleně znát. Nicméně, jak to vnímáte ve smyslu toho, že ta hra samozřejmě bude vycházet i v zahraničí? Jak to vnímáte právě v tom kontextu, že pro spoustu lidí v Americe, ale já nevím, možná třeba už v Německu, nebo relativně blízko na západě, to téma příliš nebude rezonovat s tou nějakou obecnou, všeobecnou povědomostí o tom, že se něco takového tady dělo. Tak jak univerzálně to stavíte, aby to zajímalo i lidi na západě? To bylo něco, s čím jsme bojovali v podstatě už úplně od začátku, proto jsme si říkali, hele, nějací legionáři o tom se jako a i tady učí v podstatě děsně málo. Jo, jako, člověk se to dozví možná v 9. třídě na základce trochu, ale víc informací se o tom musí dohledat pouze jako fanoušek. Jo? Takže ve chvíli, kdy se řekne českoslovenští legionáři, tak spousta lidí ani neví o této kapitole českých dějin. Čili my jsme i pro české publikum a primárně pro zahraniční se rozhodli to postavit víc jako příběh vojáků, kteří jsou v cizí zemi, obklíčení nepřáteli a snaží se dostat domů. Ten příběh o cestě domů je něco staré jako lidstvo samo. Stačí se podívat třeba na Odysseu. Jasně. Nebo
celému tomu se říká anabáze na základě jako anabáze jako z řeckých dějin. Ano. Takže v tomhle ohledu sázíme víc na ten příběh, než na to, že by lidi věděli, kdo jsou přesně legionáři, kde bojovali, anebo jaké zajímavé věci v průběhu cesty udělali. My jsme měli to privilegium se Zdeňkem, tak trochu vám v průběhu vývoje nakukovat pod pokličku, vyzkoušet si tu hru opakovaně, což bylo samozřejmě super, moc si toho vážíme, zpětně ti za to ještě jednou děkujem, ale díky tomu víme mimo jiné to, že původně ta hra neměla být tak explicitní, pokud jde o tu historii, bavili jsme se spolu o tom třeba i jakou konotaci může mít v zahraničí ten termín legionář, ale ne v souvislosti nutně s Československem, ale jenom obecně to slovo legionář může být vnímaný třeba trošičku negativně. Nech naše diváky, prosím tě, trošku víc nahlídnout do toho procesu té drobné předměny a toho vašeho nějakého formálního posunu od něčeho, co bylo lehce anonymizované, a bylo to skutečně hlavně o tom příběhu a o nějaký krajině a nějakých vojácích, k tomu mnohem konkrétnějšímu, co si myslím, že je i v poslední době populární, že si k tomu hráči nachází cestu. A to bylo něco, co jsme vlastně řešili jako mimo záběry kamer už i posledně, a že nechceme říkat podrobnosti o té hře, když je ve vývoji, protože ve vývoji se spousta věcí mění. A dřív jsme jako uvažovali o tom, že to bude víc třeba roguelite, zatímco teďka víc klademe důraz na ten příběh, když jsme si uvědomili, že mít roguelite hru, která má 50 hodin délky, tak to není jako něco, co by hráči jako nutně chtěli, jako opakovat ten 50 hodinový zážitek. Úplně stejně je to i s těma legionářema. A ze začátku jsme se báli, že je to něco, co by cizí publikum nepochopilo. A měli jsme informaci od rodilých mluvčí, ať už z Ameriky nebo z Británie, kteří říkali, že legionář jako slovo je pro ně spíš hanlivé, že si představí legionářskou nemoc, nebo že si představí žoldáka. No, přesně tak, žoldáky, kteří jako dělají věci primárně pro peníze. A zatímco u nás to slovo legionář má i díky té historii spíš takovou hrdinskou konotaci, takovou romantickou, což bylo něco, co bychom chtěli dostat ven. A v tomhle, teďka to vyzní špatně, ale jsme v podstatě získali lepší pozici i díky tomu, že došlo k invazi na Ukrajinu, protože teďka jako o Rusku lidi i v zahraničí víc ví a ta cesta, jako kdy se bojuje v Rusku, snaží se projít skrz, může být zajímavější, čili jsme i tu historii tam mohli zapojit víc, aby bylo jasné, o co jde, že to není jenom v návaznosti na tu invazi, že vytvoříme hru, ale že opravdu je to založené na historických událostech. Protože tak to není. Na začátku byla, nejdřív byla hra, pak vypuknul konflikt na Ukrajině. Já to jenom zdůraznuju, aby se někdo nedomníval, že to je nějaká oportunistická věc, která vzniká na objednávku aktuální situace. My jsme se bavili o tom nápadu, příběhovým pozadí nebo konceptu tomu historickým kontextu, ale ačkoliv hráči už mohli i vidět pár záběrů z té hry jako takový, určitě by se slušelo říct, co je to za hru. Tedy jak se hraje, ty jsi tady zmiňoval prvky jako roguelite, zda to tam je nebo není, na co se můžou hráči těšit v tomhle ohledu. Hra má v podstatě dvě hlavní části. Jedna z toho jsou mise, které jsou real-time strategie, real-time spíš taktika, protože tam nebudujete žádné stavby nebo něco takového. Vezmete nějakou jednotku, kterou si vytvoříte, pošlete ji do mise, ona tam splní nějaké úkoly a potom se vrátí zpátky. Tyhle mise jsou potom provázány tou částí, kde spravujete svůj vlak a ty svoje legionáře, kdy ten vlak musí překonat tu vzdálenost 9000 km až do Vladivostoku a vy se staráte o to, aby vaši legionáři na tom byli dobře, aby byli zdraví, aby měli co jíst, aby měli čím přikládat do kotle té lokomotivy, čili je to běžný management v podstatě. Představili jsme si to podobně, jako jsou třeba hry jako UFO od Altaru. My jsme z her od Altaru čerpali poměrně hodně, protože část týmu a i v Altaru dělala, takže to pro nás bylo blízký. Ta hratelnost, tak jak jsi ji popsal, vycházela z toho námětu? Nebo co bylo dřív? Bylo to vejce nebo slepice? Chtěli jste nejdřív dělat hru o československých legionářích? A nebo jste právě si říkali ještě předtím, chtěli bychom nějakou strategii, možná by nás zajímalo a bavilo, kdyby ta strategie měla víc úrovní? V podstatě ve chvíli, kdy s tím Karel Kališ přišel, tak v tu chvíli to mělo jenom jako ten rozměr, chceme udělat hru o cestě československých legionářů Ruskem. A potom až v průběhu diskuze nad tím jsme došli k tomu, že by bylo dobré, kdyby to byla nějaká právě kombinace té strategie a toho managementu, a kdy tady tyhle věci do sebe budou zapadat, protože ten management dodá k té strategii nějakou persistenci
A takže to nebude jenom, že člověk pošle vojáky, oni tam zemřou, nezemřou a do další mise je úplně jiný, ale musí se právě starat i o to, aby ti vojáci jako přežívali. Když bychom to měli rozdělit na ty dvě části, které ty jsi zmínil nebo vyjmenoval, mise a správa toho vlaku a života v něm, já začnu právě touhle částí, to znamená tím vlakem. Pro mě je to hrozně přitažlivý v tom, že právě tam přesně cítím takový to vytváření pouc s těma jednotlivýma legionářema a vlastně nějakou persistentní snahu o to, aby jim bylo dobře. Do jaký hloubky jste zašli? V tomhle případě třeba mě vždycky napadaly takové ty myšlenky na hry jako This War of Mine. Neříkám nutně takhle pošmourný, byť samozřejmě je to konec první světové války, ale budete řešit prostě úroveň vztahů mezi těma vojákama a jak je to třeba s permadeath, tedy trvalou smrtí. Když někdo zemře, jak na to bude reagovat ten zbytek legionářů a jak to bude fungovat? Tohle je něco, s čím jsme si popravdě dlouho nevěděli rady, a proto jsme chtěli, aby každý voják byl pro hráče zajímavý, a přitom jsme si uvědomili, že těch vojáků máme třeba 80 celkově, s tím, že hráč jich může mít třeba 40 ve vlaku. A ve chvíli, kdy už má 40 vojáků, tak to pouto k ním není tak blízký. Souhlas. Chtěli jsme ale i pomocí mechanik tam vybudovat aspoň nějaké pouto. Takže ve chvíli, kdy člověk má kuchaře Pepu, který dělá skvělé guláše a podobně, což pomáhá vojákům potom v boji, že za prvé jsou najezení, za druhé guláše jim opravdu zvyšují nějaké vlastnosti, tak ve chvíli, kdy o toho Pepu v boji přijde, tak to znamená nejen, že jako přišel o kuchaře, ale že a tím pádem o nějaké jako úrovně, ale i o to, že Pepa jako kuchař má ještě nějaké další vlastnosti, nějaké charakterové rysy, které se projevují. Může to být třeba, že když jde do lesa sbírat borůvky, tak jich nazbírá víc a je z toho víc jídla, takovéhle věci. Čili mechanicky je tady těchto věcí spousta. A zároveň s tím, jak jsi zmínil permadeath, tam je, ve chvíli, kdy voják zemře, je mrtvý. Můžete ho zkusit nahradit jinými vojáky, které možná najdete nebo nenajdete po cestě, protože my říkáme, že tohle je fiktivní poslední vlak, čili tam předtím asi byly nějaké vlaky a mohly tam zůstat nějaké legionářské jednotky, ale není to něco, s čím by hráč mohl jednoduše počítat. Jo, že na každém prostě zastavení bude nějaký hlouček, který by to doplnil. Přesně tak. Jasně. No, ty mimochodem si na to tady narazil právě v té odpovědi a to mě vlastně zajímá, že ačkoliv jste opustili tu myšlenku toho, aby to bylo ryzí roguelike, tak tam některé ty elementy z toho logicky zbydou už kvůli právě té permanentní smrti. Jaký nebezpečí bude hráči hrozit? Jaký scénáře jsou vlastně toho neúspěchu. Znamená to, kromě toho, že neuspěju v daný nějaký misi, že mi zavřou vojáci, že ta moje jednotka bude natolik vyčerpaná, že už budu jako neakceschopnej, nebojeschopnej, nebo bude to i problém typu nebudu mít uhlí či jiný palivo, dojdou mi zásoby, takže můj vlak někde bude stát v pustině a bude konec? Takhle máme v podstatě jenom jednu možnost úspěchu a to je vybojování poslední bitvy ve Vladivostoku a odjetí lodí, kde potom se hráči ještě otevřou nějaký blížší příběhy těch vojáků, kteří tam jsou a kteří to přežili. Takže jako jenom ti, co přežili, tak budou mít ještě nějaké další příběhy. A možnosti, jak neuspět, je samozřejmě výrazně víc. A jedna z toho pochopitelná je ve chvíli, kdy hráčovi vojáci dojdou, protože jako pak nemá kdo jet tím vlakem dál a nemá smysl ani jet dál. A vojáci se můžou i zbouřit ve chvíli, kdy morálka vojáků je příliš nízká, tak může hra skončit právě proto, že se vzbouřili. A potom jsou dvě věci, které jsou důsledkem dojdou k tomu, že jako vojáci umřou a to je ve chvíli, kdy dojde palivo, tak v tu chvíli pochopitelně nemůže hráče dál a vojáci zemřou hladem, ve chvíli, kdy jde jídlo, zemřou hladem, úplně stejně. A poslední možnost, ještě dvě možnosti jsou, jak hru ukončit neúspěšně, je ve chvíli, kdy hráči zničí lokomotivu, což se může stát, a proto můžou narazit na různé věci po cestě, nějaké překážky, nebo je ostřelují protivníci, tak v tu chvíli zničení lokomotivy znamená konec hry. A ve chvíli, kdy hráč neuspěje v nějaké hlavní příběhové misi,
Tak to znamená konec hry a musí buď tu misi nebo daný segment hrát znova. Jasně. Mě vlastně ještě zajímá ten pohyb toho vlaku, protože v momentě, kdy budu hrát tu část, v níž spravuju ten vlak, tak předpokládám, že ten vlak vlastně pojede v takovém jako limbu, pořád pojede. Jak je to ale právě s těmi situacemi? Já nevím, může se stát, že tam třeba bude nějaký, nevím, záteras na té tratě a já vlastně budu muset pořád během té správy toho vlaku sledovat, co se děje před tou lokomotivou, nebo je tam nějaký mechanismus, který to bude hlídat za mě, případně zareaguje za mě, jak je tohle zpracovaný? Ty zmínil This War of Mine, tam jako na tebe velmi často vyskočí, hele, stalo se něco, zareaguj na to. Mm-hmm. A velmi podobně to máme i my, jsou tam různé věci, které se stanou po cestě, ať už třeba jsou to ty zátarasy, nebo ve vlaku se objeví svrap a hráč musí se rozhodovat, jako co s tím. Jasně. A jak to vyřešit, jestli poslat lidi do karantény. Muž přes palubu. Vyčistit celý vlak, co znamená zastavit a jako trpět nepřátelské útoky. Čili tam jsou tady takovéhle události, které hráč musí řešit. Zároveň přitom může ovládat tu rychlost vlaku, že jestli vlak jede, nejede, nebo jestli jede fakt rychle a může se přitom poškodit. Aha, a může kdykoliv zastavit a vyslat svoje jednotky na různé body, které jsou okolo trati. Do lesa pozbírat jídlo, do vesnice obchodovat s vesničany nebo získávat nějaké informace. Na mise samozřejmě. Důležité přitom je, že hráč si musí uvědomit, že tím, že vysílá ty svoje vojáky ven, tak je zároveň i vysiluje. Takže musí nějak spravovat i to, aby vojáci měli dostatek odpočinku, což ve chvíli, kdy pracují ve vlaku, hážou lopatou nebo podobně, tak ten odpočinek nemají. Takže je tam potřeba nějak vojáky točit mezi těma pozicemi, kdy se starají o vlak a tím, kdy chodí ven, zajišťují jídlo, materiály nebo bojují. Tohle si zaslouží určitě rozvíst. Ten vlak ve hře skutečně uhání tou krajinou různou rychlostí. My si to můžeme zrychlovat, zpomalovat, může zastavit, jak si říkal. A jsou tady určitý mise, kterým se určitě nebude vyhnout. Ale jak to funguje v praxi? Znamená to, že některé místa budu moc prostě projet a budu je moc ignorovat třeba k vlastní škodě, protože něco nezískám. A budu moc skutečně zastavit úplně kdekoliv. Byť se to třeba nebude potom vypadat jako klasická mise a bude to jenom takový nějaký jako, bude to mít takový spíš jenom manažerský jako rozměr, že jsem někoho někam poslal a pak uvidím výsledek toho jejich snažení. A my máme tu hru rozdělenou do několika kapitol a v každé kapitole je určitý úsek té transsibiřské magistrály. Na tom úseku je spousta bodů okolo trati, kam může hráč poslat své vojáky. Je to i okolo trati, i na trati. Různé zastávky na trati pochopitelně jsou taky body, které hráč může nemusí řešit. Dostane přitom různé úkoly, které můžou otevřít třeba vedlejší mise. A hlavní mise, tak ty jsou obecně spíš na trati, protože ve chvíli, kdy člověk potřebuje projet někudy, tak to potřebuje vyřešit přímo na trati, čili se tomu v podstatě nemůže vyhnout. Zároveň může hráč zastavit ten vlak v podstatě kdykoliv, kdekoliv, protože další mechanikou je i vylepšování toho vlaku samotného. Takže na to vylepšování je potřeba, aby vlak stál a v tu chvíli musí hráč balancovat, jestli chce vylepšovat ten vlak, což je nutné později, protože bez kamen jako projíždět po Sibiři není jako úplně dobrý. Do toho ale protivníci ve chvíli, kdy vlak stojí, tak na něj častěji útočí. Takže musí balancovat tady tyhle dvě věci, jestli víc chce vylepšovat vlak a riskovat ty útoky, nebo radši chce uhánět dopředu a mít těžší průjezd tou Sibiří. Co se týče těch misí, toho samotného boje, ty jsi to už zmínil, je to strategie, sice nestavíš nějakou základnu, protože tou je ten vlak, ale máš k dispozici prostě mechanismy, které ve strategiích jsou. Čeká tady na hráče nějaká, já nevím, řekněme, záludnost ve smyslu toho, že ty mise můžou zpracovat nějakou léčku, nebo prostě jsou to třeba mise, které nemají jednoznačný správný rozhodnutí, že na konci musíš nějakým způsobem zvolit mezi nějakou volbu. Počítáte i s tímhle, nebo že to bude jako čistý souboj a prostě vyčistit to, získej něco, co jsi tady chtěl vzít a uháněj zpátky? My takhle máme plus minus 40 misí, a s tím, že každá mise je jako jiná, udělaná na míru. Není to tak, že bychom měli nějaké generické mise, kde se bojuje. V tomhle hledu každá ta mise má nějaké postranní úkoly, které hráč může nebo nemusí plnit a na základě toho, ať už získává nějaký suroviny, které se mu hodí při správě toho vlaku, jasně, nebo taky může dojít k nějakým rozhodnutím, které potom na konci můžou ovlivnit tu poslední misi ve Vladivostoku. A ta mise totiž má několik vstupů, které ovlivňují, jak se bude odehrávat, jestli tam přijdou třeba nějaké posily nebo něco takového. Takže na hráči
záleží, jak se chová po celou cestu. Na základě toho ve Vladivostoku to bude mít buď jednodušší, nebo třeba výrazně složitější. Hmm. Řekni mi, jak probíhala spolupráce s Československou obcí legionářskou, protože ta hra jde do hloubky, pokud jde o to téma, vy jste rozhodně neponechali věci náhodě, tak na co se můžou třeba právě konkrétně fanoušci historie nebo fanoušci legiovlaku těšit? V podstatě dřív, než jsme začali na hře dělat, tak jsme si udělali už průzkum, protože po republice jezdí ten zmiňovaný legiovlak a zrovna byl poblíž Brna, tak jsme s týmem tam vyrazili ještě předtím, než jsme v podstatě založili to jako studio. Takže to byla taková tajná akce, dávali jsme pozor, aby se nikdo nefotil a podobně. A prošli jsme celý ten vlak, dostali jsme díky tomu spoustu informací a spojili jsme se potom s Československou obcí legionářskou, kde pár jejich lidí pro nás dokonce dělali nějaké rešerše. Zjišťovali, jaké byly použité uniformy, zbraně a dodávali nám podklady i co se týká různých příběhů, které jsme potom zpracovali do hry. No a následně jsme tady tohle přetavili i do toho traileru, který jste měli možnost vidět, který na rozdíl od hry je hraný, aby navodil tu atmosféru, kterou chceme jako mít z té hry pro hráče velmi jednoduše. Hmm. To video hráči nepochybně viděli, já teda musím říct, že se mi velmi líbí prolnutí těch skutečných záběrů a záběrů ze hry a vůbec celá vlastně to jako režie těch hraných filmových scén. Mm-hmm. Ještě než se pustíme do rozebírání toho, jak to vznikalo, já vlastně trochu navážu na Jirku, spolupráce s Československou obcí legionářskou a tebou zmínili různý rešerše a tak dál. Znamená to, že jste si dávali záležet na tom, aby ta hra byla historicky věrná a přesná, nebo tam jsou nějaký místa, který by si mohl tady vypíchnout, který vlastně spíš podléhají vaší autorské licenci a jsou spíš fiktivní nebo trochu upravený? Mm-hmm. Jak už jsem zmiňoval, tak my vyprávíme příběh jako fiktivního posledního vlaku. Rozumím, jasně. Takže jako jsme se rozhodli, v okamžicích, kdy je to z herního důvodu důležité, se od té historie odklonit. Typickým příkladem může být, že v legiích nemohly sloužit ženy. Teda mohli jet s těmi legionářskými vlaky, ale byli pouze jako v pomocných rolích. Vařili, starali se o pacienty a podobně. Tohle jsme si řekli, že vzhledem k tomu, že i reálně docházelo k tomu, že ženy byly na bojišti i se zbraní, takže umožníme hráčům, aby jako tam měli i ženské postavy v roli vojákyň. Takže tyhle postavy tam jako pobíhají s kulometem, hážou granáty podle toho, jakou profesi si pro ně hráč vybere nebo jakou zrovna mají. Já mám otázku, která se té historie taky trochu týká. Může být potenciálně nepříjemná nebo taková náročnější spíš než na zodpovězení, než bychom tě chtěli nějak koupat. A sice, jestli jste přemýšleli o tom a jste připravený na to, že může ze strany třeba právě ruských hráčů, myslím skutečných ruských hráčů dnes žijících, přijít nějaká negace v určitý hře a že se třeba můžou ozvat hlasy, které to budou vnímat jako součást nějaký aktuální hybridní války, nějakou prostě snahu Čechů vytvořit nějakou jako negaci vůči Rusku nebo zvednout nějakou negativní náladu. Jestli to je jako něco, na co jste taky mysleli v těch posledních měsících a zda třeba máte na to, nechci říct nachystanou univerzální odpověď, ale máte připravený vlastně způsob, jakým ten titul budete představovat třeba i hráčům v Rusku, protože ta situace v té době byla mimořádně složitá, dneska je situace zase jiná, ale zase mimořádně složitá. Jasně. Nechci ty věci dávat do souvislosti, protože tam přímá souvislost samozřejmě neexistuje, jenom mám pocit, že jsme v takovým nešikovinovém období, kdy všechno, co se nějakým způsobem týká Ruska, tak se často vezme a nějakým způsobem se to jako snaží napasovat na to aktuální dění. No. A jasně, tady tohle je něco, s čím do nějaké míry počítáme, že jako dojde k nějakému třeba review bombingu nebo něco takového ze strany ruských hráčů, protože i když se snažíme vyprávět tu historii tak, jak byla, je to samozřejmě jako z našeho pohledu, z pohledu, který jsme byli schopni ověřit u historiků, ale chápu, že v Rusku historie může být vykládaná z jejich pohledu, kdy ten pohled může být odlišný. A v tomhle se snažíme být jakoby nestraní, neříkáme, že Rudá armáda je zlá, ukazujeme tam i dobré stránky Rudé armády, stejně tak u Bílé armády je tam pár postav, které jsou spíš horší z pohledu hráče, čili v tomhle se snažíme zachovat nějakou, řekl bych, neutralitu, ale nemyslím si, že tím bychom se vyhnuli nějaké jakoby zlobě ze strany ruských hráčů, protože domnívám se, že to téma pro ně ožehaví už samo o sobě, vypráví to ruskou historii
z pohledu, který není jejich. A víme, že jako Rusové jsou na svoji historii z jejich pohledu velmi hrdí. A chápu tomu dobře tak, že teda čeká, že to přijde, že spíš je to něco, na co se připravujete, protože ten výklad podle tebe, přestože my jsme, můžeme být přesvědčeni o tom, že je správný, není v souladu s tím, jak se o této kapitole nebo třeba o československých legionářích referuje v Rusku. Přesně tak, jako českoslovenští legionáři v Rusku jsou obecně, zase generalizuju, omlouvám se za to, jsou obecně vnímáni víc jako hrdlořezové než cokoliv jiného, a ne jako lidé, kteří se snažili jako zmizet z té země, co možná nejrychleji pryč a vrátit se domů. Jo. A tohle je něco, co musíme očekávat, a ve chvíli, kdy děláme jakoukoliv historickou tematiku, tak se samozřejmě najdou lidé, kteří na to mají jiný pohled a chtěli by to vidět úplně jinak. No, já vlastně na to ještě trochu navážu, protože vytvoříte hru z vašeho pohledu, to jsou slova, kterýma to obhajuješ. Nicméně vy nestojíte sami o sobě jako nezávislý studio Ashborn Games, ale jste součástí THQ Nordic, tím pádem je Embracer Group. Jak oni tohle vnímají? Jak oni tohle řeší, nebo jak oni tohle očekávají? A je to pro ně vůbec téma? No, takhle, ano, to je vlastně taky dobrá otázka. Přesně tak, jak se ptáš, jako pro ně to v podstatě jako téma není. A jako oni to vnímají, že jako ano, bude tam nějaká kontroverze z ruské strany, ale to jako může to znamenat dvě věci. Buď to si jako lidé v Rusku budou tu hru kupovat víc, aby udělali ten review bombing, čili jako čistě po finanční stránce to pro ně jako nebude takový problém. A druhá věc je, že my opravdu se snažíme tam nevykreslovat Rusko jako velké zlo nebo něco takového, čili mají jako možnost vysvětlovat i těm ruským hráčům, se kterými spolupracují, mají nějaké moderátory z ruské strany, kteří se starají o tu komunitu, vysvětlovat jim, že tohle není jako velké zlo, které děláme na jejich národě, ale že je to prostě náš historický pohled, ke kterému přistupujeme s nějakou autorskou licencí. Už tady padla zmínka taky o tom úvodním traileru, o tom představacím, oznamovacím. Zdeněk tady popisoval, která právě hezky se tam prolínají ty věci ze hry s těma natáčenýma věcma. A to si myslím, že si zasluhuje zvláštní zastávku, protože pokud všechno všechno dopadne dobře, tak i v našem obsahu se v průběhu pondělku objeví speciální video, který se týká Last Train Home a zachycuje právě to, která vznikaly tyhle ty živý a se skutečnýma hercema záběry, ale taky s nějakým komparsem, který mimo jiné jste tvořili my. Můžeš nám říct, vzít nás trošku do tohoto procesu, vlastně kde se vzal ten nápad na to, že byste tu marketingovou kampaň a to představení té hry ozvláštnili něčím, co upřímně řečeno, vypadá strašně ambiciozně, když to člověk sleduje. Já jsem si třeba vzpomínal na to, když jsem na to koukal, když jsme naposledy měli možnost ve filmu nebo v televizi vidět československý legionář. A mimo jiné jsem si vybavil, byť tam hrajou ty scény minoritní roli na film. No, to je to ten životopisný film dvoudílnej televizní Emanuela Moravce, myslím, to Anatomie zrady, že se to jmenuje. A tam je pár takových jako skutečně záběrů. A to vaše ve smyslu výpravy, jakoby to mělo předčít, byť je to samozřejmě jenom nějaká krátká forma. No to nakonec nebude tak krátká forma, protože tenhle trailer je jenom jeden z mnoha, který jako chceme udělat. Natáčelo se 5 dní, takže jako máme materiálu spoustu, který chceme potom jako hráčům ještě představit, co všechno jako představit tu hru a představit tím i jakoby ten materiál, který je zajímavý už jenom tím, že je to natočený. V podstatě to začalo nějakou diskuzí o tom, jak tu hru chceme oznámit. Došli jsme k tomu, že pokud bychom dělali nějaký CGI, tak v tu chvíli to bude drahé a nejsme schopni ani to udělat jako v takové kvalitě, aby to pro nás bylo zajímavé. A zatímco i díky tomu, že tady existuje ten Legio vlak a máme možnost díky československé obci legionářské na něm natáčet, tak udělat to živě natáčení může být zajímavější. Další krok potom bylo, že THQ Nordic nám k tomu poskytlo jejich senior art directora Randese Albiona, který se staral o kameru, o scenografii v podstatě v průběhu toho natáčení. Takže i z jejich strany bylo zajištěné, že to bude opravdu ve vysoké kvalitě. A následně jsme potom se společností Gnomon Film připravili nějaký scénář. Proběhlo 5denní natáčení, včetně toho, že s týmem jsme tam dojeli na 2 dny se podívat a udělali jsme si z toho takový team building. Myslím si, že plus minus 10 lidí tam hrál vedlejší role nějakých
vojáků, kteří umírali při hromadném útoku na legionáře. A to jsme si užili, i když tam byla teda neskutečná zima. A na základě toho vznikl tenhle trailer a potom následně vzniknou ještě ty dílčí trailery ukazující jednotlivé vlastnosti té hry. Mm-hmm. Sluší se určitě říct, že teda to slouží k trailerům, v té hře se to neobjeví. Přesto byla nějaká chvíle, nějaký moment, kdy jsi říkal, Herko, to bylo super, kdyby tam byly tyhle styka scény, co pro to můžeme udělat, aha, proto to nejde. Tak jak byl tenhle ten myšlenkový nějaký průběh, když jste prostě viděli třeba, jak se rodí ty záběry a jak dobře vypadají? Hlavní problém tady tohle je nějaké načasování, protože ve chvíli, kdy chystáme tu hru, chystáme děj té hry, tak ještě teďka finalizujeme nějaké texty, které v té hře budou. A ve chvíli, kdybychom to měli mít natočené, tak to musíme mít připravené jako v zimě letošního roku, která už proběhla, a což jsme jako reálně neměli. A vývoj hry je jako velmi dynamický, spousta věcí se tam mění, takže bychom něco natočili a potom bychom to v podstatě vyhodili. To nám přišlo zbytečný, a tak to používám jenom pro tyhle marketingové účely. Možné je, a což řešila jak společnost Gnomon Film, tak i THQ Nordic řešili, jestli neudělat třeba nějaký krátký film z těch záběrů. A tohle je něco, co možná i vznikne. To by znělo moc pěkně, tak uvidíme, nebereme to zatím jako jistý příslib, ale potenciálně by to mohlo být pěkná podívaná. Velký téma v případě jakýkoliv český hry je česká lokalizace, ale já vím, že v tomhle ohledu ty a celý tým Ashborn Games pro nás máš dobrý zprávy. Jak to bude s českou lokalizací? Tohle je otázka, kterou slycháte co chvíli a my jsme se na to připravili. Přišlo nám logický, že ve chvíli, kdy děláme téma, který je z československého prostředí, tak k tomu dodat i lokalizaci, která bude československá. V tomhle, jako mimo toho, že je k dispozici po stránce dubbingu angličtina, němčina, francouzština, tak je i věc, kterou jsme nazvali vnitřně jako imerzivní překlad, nebo imerzivní dubbing, což má být něco, kdy legionáři mluví česky a slovensky a nepřátelští vojáci na ně volají rusky. Čili hráč zažije v podstatě tu atmosféru, která na tom bojišti byla do nějaké míry samozřejmě, a zažije si, jak tam byly ty pokřiky a podobně. Dubbing ruských postav, které mluví v nějakých rozhovorech, je samozřejmě český, aby tomu rozuměli i hráči, ale v těch bojích jsou tam výkřiky, které jsou jako ruské přímo. No a kdo ten dubbing dělá? Protože to je taky zajímavý téma, protože tady je nějaký částečný nebo alespoň v něčem i průnik s těma filmovými záběrama. Díky moc. Samozřejmě ve chvíli, kdy jsme měli možnost spolupracovat s hercem Karlem Dobrým, který dělá hlavní postavu v rámci těch našich upoutávek, tak jsme se i bavili, jestli by bylo možné, aby ten dubbing český kapitána Langera, což je nějaký hráčův pobočník, udělal on, a tím pádem ho ve hře budete slýchat poměrně hodně. Jenom abychom to teda dali do takový jako tabulkový formy, takže česká lokalizace formou titulků, ale i formou dubbingu. Ano, přesně tak. Na to se můžou hráči, hráči těšit. Nevím, jestli se máme nořit do věcí, jo, které se děli. Teď je čas prozradit, že prostě nejen skuteční legionáři, ale i falešní prolili krev. Petr ležel v zemi přece, nebo na zemi a dlouho, o tom se chceme bavit. Jo? Jaká ti byla zima, když jsi hrál mrtvolu? Ne, chceme se bavit o tom, co byl ten tajemný objekt v krajině, který ti způsobil takovou bolest. No dobře, no, tak můžeme to tady odhalit. Petr ostatně to byl přímým účastníkem, dokonce byl i prvním ošetřovatelem. První pomoc mi Petr poskytl. Takže ano, bylo to během natáčení, tady Petr zmiňoval, během natáčení, kde byly součástí i lidi z Ashborn a měli to jako teambuildingovou akci. Nás tam s Jirkou pozvali společně, tak. Takže my jsme se vydali. 50% ztráta. A hned 50% ztráta, přesně tak, protože to zranění na ruce, který jsem tady měl obvázanou tu ruku nějakou dobu, pak nějakou samolepku na tom, tak teď už tam mám výzvu a budu tam jít navždycky a vždycky budu mu říkat, ano, last train home, to si pamatovat. Tak to mi způsobil ten vlak. ten samotný vlak. Vyskočil prostě z kolejí, teď Zdeněk šel prostě úplně po ulici, vůbec si ho nevšímal, prostě a ten vlak na něj skočil prostě a pořádal. Přesně, úplně říznul. Já nevím, já to nechci exhibovat s těma detailama. Ne, to si asi necháme někdy, to si necháme, ale to si necháme. A to byl dobře, to dopadlo. Úžasný zážitek, kdy
pozvali jsme vás jako na to natáčení, abyste se podívali, abyste se promluvili s týmem a teďka z ničeho nic jako slyším, že je potřeba někoho ošetřit. A dívám se, přesně tak, a dívám se, že jako Zdeněk tam má ruku celou od krve, tak jsme jako to začali řešit a jako občerstvil jsem si nějaký znalosti jako první pomoci. Krásně jsme to obvázali, bylo to hezký. Přišlo to k sobě až někde u nemocnice ve Svitavách, jo? Mm-hmm. A protože jsme to dobře obvázali, zároveň taky byla hodně zima, tak to tolik nebolelo, ale když, jako vlastně mě samotného zajímá, jo? Ty jsi u toho byl, ale nebyli u toho další lidi mm-hmm. od vás, plus teda jako ty filmaři a od nich jsem se dozvěděl teďka v Brně, že prostě koluje prostě historika, jak jsem tam les někde po vlaku a dělal na zakázaný míst. Zakázaný a prostě dělal jsem nějaký úplně nepřístojnosti. Zdeněk porušil všechny ty doporučení. Jak žila ta historika jako v řadách vás, ešborňáků, jako zaslech něco, jako že prostě jsem blbej prostě týpek z Prahy obtloustlej, který chodí kolem prostě vlaku a nechá si pořezat ruku, nebo to mě vlastně samotného zajímalo. Jakože ta historka žila na místě. Jasně. A tam jako jediný, umřela. A tam umřela. A to jsem jako rád. Mě jako zajímá, jak se o tom jako tam prostě mluvilo. Tam lidi jako řešili, jak se ti to vlastně mohlo stát, ale jako viděli tě, jak tam prostě jdeš okolo vlaku a najednou krvácíš. Jo, takže právě jako... škoda, že jsme se nechali vykolejit tím momentem úplně a zbytečně. My jsme se měli podívat, neměli jsme řešit to, že mu teče nějaká krev, padavka. Měli jsme se jít podívat, co to bylo za místo, protože teď už o tom můžeme do konce života jenom spekulovat. To musel být fakt nějaký plech prostě, no, protože na konci té jízvy. Že důležitý teda je, že jako všichni šli stejně, všichni plus minus se jako někde toho vlaku dotýkali, ne ve smyslu, že volizovali nějakou prostě ostrou část, ale někde se ho tak jako přidržovali prostě jo. Na tom železničním náspu, ale jenom ty si zavadil prostě o něco, jak o prostě, to byla zřejmě část, kterou dodával Gillet. No asi, proto to musel být ostrý jak žiletka. Já říkám, já prostě jako v mojí hlavě to je úplně přesně, a znovu tady popisoval, jako kdyby si měl prostě, já jsem to myslel, že to je dřevo, ale to musel být nějaký kov. Jasně. Jako když máš nějakou fošnu a prostě na konci toho dřeva se občas odchlipuje prostě taková ta jako vrchní část, někdy to jsou takový dlouhý jako třísky, někdy to je taková jako větší, a za to já jsem si myslel, že jsem jako zavadil tou rukou a že jsem jim nadzvedl to dřevo a ten zvuk, který se ozval, který mám furt v uších, tak jsem myslel, že jako prasknutí toho dřeva a že jsem tam prostě jako vzal za nějaký dřevo, ale pak jsem se podíval do té ruky, že a viděl jsem, že teda ten zvuk bylo to trhání té kůže, ale jako o co to bylo, to prostě už nikdy nezjistíme. No to je jako prostě ty legionáři, to oni taky právě takhle leda, se třeba vrátili a všechno nevěděli. Vím, že blbý je, že řazení toho vlaku. Jako, že bychom toho vlaku našli a že bychom všichni takhle jeli rukou a vůbec. A nebo každý si vylosujeme jeden vagon a ten, kdo bude mít černýho Petra, vůbec. Já bych jako i možná ten vagon poznal, pokud teda nejsou dva podobný. Protože vím, že to byl takový jako vagon bez té korby, byl to prostě nějaký jako asi nákladní, nebo prostě ve smyslu toho, že tam něco dává, a myslím, že měl jako modrý nějaký části tam byly, tak to, já bych to možná poznal a pak bych se šel podívat, ale co to bylo? Tak ten vlak jezdí po republice a jako může si to vyzkoušet. Nebo skutečných legion, zeptáme prostě jako takže byl to ten vlak, nebyl to žádný nějaký, co jste měli typy různý. Tak byly to hodně divoký spekulace, no ale tím si vlastně přispěl k celý té kampani okolo toho. A tohle bylo něco, co jako tým výrazně ocenili, když jste se o tom potom ve Vidcastu bavili, tak jako jak jste dokázali udržet jako neurčitost toho, co to bylo, potom se pobavit, říct jako objekt v krajině, který zavadil, hovno cuc, a vysvětlovat to doktorovi. Tohle byla část, kterou si ty věk... Jako, no, to jste říkali. Hele, pojďme to vrátit na koleje zpátky k tomu, co je skutečně zajímavý. Pobavili jsme se o představení té hry, o tom, co to bude za hru, co zatím stojí, ale co přijde teď? Jaký máte teď v tuhle chvíli plán, v jakém stavu ta hra je? Myslím, že v rámci toho traileru je to uvedený nebo není uvedený, kdy ta hra má vít? To se teď vlastně neuvědomuje, jestli tam jako je nebo není. Není. Tak kdy třeba můžeme tu hru čekat? Kdy ten vlak dojede domů? Diplomatickou, přesně, aspoň do toho Vladivostoku. Kdy teda můžeme očekávat vydání, ale vlastně předtím nějaký další informace, jak to plánujete? Tohle je něco, co v týmu žertujeme, že už vidíme to světlo na konci tunelu, ale není to světlo, je to vlak. Takže na to. Jasně. Už jsme hodně blízko. Víme, že chceme hru vydat letos ještě. A blížíme se k fázi beta, což znamená, že veškerý obsah ve hře a veškerý vlastnosti té hry už by měly být hotový a bude nás čekat jenom upravování, optimalizování, opravování všech bugů, čili dokončení té hry k tomu, aby byla připravena na vydání.
může to znít jako brnkačka, ale to je v podstatě ta nejnáročnější část, jako finalizovat tu hru, protože dlouho ve vývoji jako není nic a potom najednou jsou šílené skoky, kdy každý týden, každý 14 dní se výrazně mění pocit hráče z hraní té hry. Hmm. No a možná jedna z posledních otázek, to je taky takový evergreen v našich rozhovorech, možná už chápeš, kam tím mířím, vždycky se ptáme na češtinu a pak to druhý téma, i když chápu, že u takovýhle hry je to vždycky náročnější, je vyloučený, že by Last Train Home se objevil na konzolích? Je to z hlediska ovládání zcela nemožný, nebo je to zatím jenom nepravděpodobné? V tuhle chvíli, kdy jsme tu hru začali vyvíjet, tak jsme si říkali, jsou nějaké rizika a nechtěli jsme jako u první hry studia jako opravdu všechny rizika vychytat. Takže jako vývoj na konzolích jsme uzadili. Co se týká ovládání, dokážeme si představit, že by mohlo na konzolích fungovat, nebo třeba Handy Games, což je jedna z částí THQ Nordic, tak dělá prémiové hry na mobily. Čili dokážu si představit, že ta hra by se mohla dostat třeba na mobily, nebo možná i na ty konzole. Ovládání je primárně dělaný na klávesnici a myš. Na druhou stranu, díky tomu, že tam máme tu možnost zastavit hru pomocí taktického pohledu, vydat rozkazy, tak to je něco, co hráč i na kontroleru je schopen udělat rozhodnutí. A ta správa vlaku, tak to je něco, co dokážu si představit, že na kontroleru by teoreticky mohlo fungovat. Znamenalo by to samozřejmě spoustu práce, hodně záleží na tom, jak se vlastně ta hra ujme. Jestli to bude pro hráče v zahraničí tak zajímavé, jak si myslíme, anebo jestli to jako nepřijmou. Hmm. A možná úplně poslední otázka, byť je to PCčková hra, to jsme tady ujasnili. Jak to plánujete v pozorkách vydat? Je to kompletní prémiový titul od A do Z za jednu částku, nebo plánujete prostě rozšiřování možná někde na závěr, nebo nějaký mikrotransakce, nebo něco takového? Jako chceme vydat prémiový titul s tím, že je teoretická možnost, že potom to budeme rozšiřovat třeba nějakými DLCčky, to zase záleží na tom, jak to přijme komunita. S tím, že ten titul chceme vydat za 39,99 euro, dolarů, něčeho takového. Euro, dolarů? No, něčeho takového. To u nás v článcích na Vortexu nazýváme sympatickou cenovkou. Ano. Jako, a i to odpovídá té ambici té hry, protože jako reálně nejsme AAA studio, je nás 50, takže jako v tomhle ohledu děláme hru, která je rozumně veliká. Není to něco na stovky hodin, jak jsem zmínil, je to plus minus 50 hodin na dohrání. To je furt za macek. Takže tak. No super. No tak jsme na konci. Nezbývá, než ti teda ještě jednou poděkovat za to, že jsi vážil cestu vlakem sem k nám. Protože ty jinak nemůžeš, i kdyby jsi měl možnosti, tak teď to prostě musíš propagovat. Takže a samozřejmě přejem tobě a všem tvým kolegům hodně štěstí v té finální části tohoto toho projektu. Držíme palce a já věřím, že to všechno dobře dopadne a že nejen nám tady se Zdeňkem přijde tenhle titul zajímavý a věřím, že i našim divákům bude připadat velice slibnej, že odezva na tenhle rozhovor bude stát za to. Díky moc za všechno. Rádo se stalo. No a my jdeme na další téma. Jsme na konci, čeká nás závěrečný myšmáš, dneska teda trochu pod tlakem blížícího se Summer Game Festu, jehož začátek samozřejmě nemůžeme propásnout, ale i tak určitě dojde na nějaké povídání, zážitky. Já možná navážu na to, co Honza doporučoval, myslím si, bylo to naposledy, a to je ten dokument o Michael J. Foxovi. Still. Který je teda fantastický. To já jsem samozřejmě věděl, že se na to budu muset podívat, nejen pod dojmem toho, co jsi říkal, ale prostě pod dojmem toho, že jsem jako věděl, jestli to chystá, neuniklo mi, že na ČSFD to má skvělý hodnocení. A je to jeden z mých oblíbených herců, teda, takže to jsem jako chtěl zkouknout. Ani jsem jako netušil, jak dobrý to bude, jo. Přestože se teda říká, že to je dobrý, nečetl jsem nějaký recenze a podobně, ale prostě i vybavený teda přesvědčivým Honzovým tvrzením. Paráda, jo. Prostě je to nesmírně jako osobní výpověď, emotivní, taková jako dramatická, přitom ne vážná, protože ten dokument se vůbec nebere vážně, ten Michael J. Fox tam vystupuje hrozně uvolněně a jako pro mě potom dokumentu ještě nějakým jako větším hrdinou. Jo? Nechci, aby to sklouzlo teda k nějakému patosu, ale mě teda jako fascinuje ten kontrast mezi tím, jak může to působit na mě, neříkám na všechny diváky, ale na ta jeho silná vůle, že když to sleduješ, tak ti ho je líto jako diváka, nebo tobě jako divákovi je ho líto. Ale
kontrastu k tomu, on si teda o tu lítost vůbec jako neříká, jo, ani vzdáleně, nebo to nepůsobí tom, ani, no, že by litoval sám sebe, nebo že by si to nějak, no, jako vymrzoval na divákovi, v žádném případě. Obdivuju to, že prostě jak jako snáší ty rány, který mu rozdává život, který ho fakt jako opakovaně sráží na zem, doslova, a on se vždycky zvedne, jo, a nezůstává na kolenou. A líbí se mi pojetí toho dokumentu, protože ten příběh podle mě vždycky byl silný, pokud on by ho vyprávil, tak by byl vždycky zajímavý, protože prostě takovej je. Já samozřejmě nevím, kolik toho natočili těch materiálů, kolik toho zůstalo na podlaze střižny, ale tam všechno je jako perfektní, ani nevím, jak to jinak formulovat, ale to pojetí dokumentu, jak to udělali ty filmaři, to jako to korunovalo. To je třešinka na dortu. Honza už to tady minule nakous, já jsem si to jako takhle nějak představoval a přesto mě překvapilo, jak dobrý to je, kdy většinu toho filmu, kdy on mluví, tak není tou mluvící hlavou, ale doprovází to buď teda scény z filmů, ve kterých on hrál nějakou jinou postavu, ale ta postava prožívá nebo dělá něco podobného, co on popisuje, takže to působí jako ta situace, o který on mluví, anebo dotočený nově scény, kde ho hraje nějaký herec, tomu nevidíš do tváře, představuje nějaký jeho mladší já, sleduje mu prostě ze zadu, nebo něco taky prostě perfektní, jo, mnohem lepší dojem. Prostě najednou mám pocit, že jsem s ním jel z té Kanady do Hollywoodu s jeho tátou v tom autě a pak jsem s ním byl v tom bytě, kde on prostě koukal na tu svý první role a prostě docházely mu prachy. To jako bomba, jo, jako on absolutně skvělý, nemá smysl, abych o tom dál mluvil, puste si to sami. Předplatě si kvůli tomu Apple TV+, i kdybyste ho normálně neplatili, to se jako rozhodně vyplatí do toho vrazit ty peníze. A já pod dojmem i toho jsem si pak samozřejmě připomněl jako spoustu jeho filmů, jo, takže jsem se musel samozřejmě koukat další, prostě nalákal jsem Madlenku na doktora Hollywooda, že jo, asi byste možná nevěděli na první dobrou, jak dostat šestiletý dítě na doktora Hollywooda. Jak? Znáš Auta, ten film, jak se ti líbí, tak tohle je ten film, podle kterého Auta udělali, takže jsme mrkli na to. Tak nějaký další, to nemá smysl, abych tady jako vzpomínal na klasiky, který stejně notoricky znáte, ale to byl teda jako highlight mých uplynulých třeba 7 dní, koukal jsem na to, už je jedno, prostě kdy na to, prostě jsem si to užil, tak to bylo super. No a nad rámec toho mám jenom jeden tip na místo, který můžete navštívit, kde jsem se ocitnul vlastně trochu jako omylem, nebyl to nějaká jako cílená návštěva, nebylo to nakonec špatný, v Kotvě, v obchodním domě Kotva, aha, je ve 4. patře, jak se tam pořád to proměňovalo, tak teďka je tam nějaký retromuzeum, aha, ve kterém jsou vlastně nějaké jako fiktivní byty a místa, škola a podobně, věnovali prostě nejčastěji tomu, jak jsme vypadali, oblíkali se, žili v období normalizace, televize, zábava, sport, prostě všechno možný. A když jsem tam vcházel, tak jsem si jako říkal, jo, uvidíme to, nebo jo, kolik to stojí, a že by to mohlo být zajímavý, ale mylně jsem si myslel, že to bude jenom taková jako komerční výstava, jako že vlastně spíš jde o to jako vytáhnout z lidí prachy a prostě ano, budou tam dobrý věci, ale že to tak jako projde, dobrý a zase půjdem. A bylo to fakt jako docela dobře udělaný, ne? Že bych si nedokázal představit třeba nějaký jako ještě věci, co by tam mohly být udělaný nebo jinak udělaný, ale vlastně se mi to celkem líbilo a docela jsem teda obdivoval ten personál, ty zaměstnance nebo ty lidi, co tam pracujou v té expozici, že tam prostě určitě nebyli první den a nebyla to jejich první směna, ale že jako ochotně vlastně, když někoho vidí, tak se ho hned ujmou a začnou ti něco jako sami říkat, tak myšleno jako k tomu, jo, pojďte se podívat na tohle, to je něco takového. No a zároveň jsme tam samozřejmě zažili jako ty typicky bizarní scény, že prostě tam byla nějaká paní, která něco povídala, nějakýmu hloučku, nějaký lidi a tam byla nějaká paní, která byla tvořila ty návštěvníky, ta její skupina a ta paní byla zjevně mladší než já. Jo, to si poznáš, nebo myslím si, že to poznám zvlášť, protože trochu se jako vymykám a pak jako se ptala té paní, co to tam jako uváděla, no co je, to je prostě bylo, a říká, no a co se jako vymykáš v tom, jak poznáš věk, nebo? Ne, tím, že nevypadám prostě úplně na svůj věk, takže jo, jako, takhle, já už to rozumím. Ne, že se vymykám tím, že ty to, a protože ona jako, no a ona říká, no a co, no a ta, jako co tomu říkají prostě takhle, když k vám jako přijdou, jako ty mladý,
jako tamhle, co tomu říkají? A prostě mávla směrem ke mně, si říká, no tak ty jsi teda milá, jako, nebo to, jako, že půlka té výstavy vypadala jako prostě byt mý babičky, jo, jakože to pro mě nebyly nějaké jako artefakty ze středověku, spíš v některých momentech žává současnost, pokud je o některé věci, nábytek, kusy, vybavení, nádobí, jo, že ne všechno obměňuješ každých 5 nebo 10 let, takže spoustu těch věcí jako mám doma, mohl bych je věnovat na podobnou výstavu, tak jsem se jako docela pobavil, že tam prostě nějaká mladší máma od rodiny v domnění, jako že jsem nějaký, nevím co, starší sourozenec nebo něco podobného, mě označila za někoho, jako, a pak tam se o tom vedla ta debata, jak ty mladý, ty to nezajímá vůbec, ty vůbec, ty nemají k tomu žádný vztah, ty vůbec neví, co to je, tak jsem říkal, no, tak možná někdy i jo. Tak jsem se cítil jsem se být jako cílem takovýhle prostě toho nespravedlivý kritiky, že mladý vůbec k tomu nemají vztah. No a to je asi všechno, nic super dalšího nemá. Tohle jsem doporučoval několikrát Čendovi, že by to měl udělat jako herní roomy, že by tam měl udělat herní roomy, který by tě vrátili do té doby. Jasně. Je to strašně těžký to udržet. A myslím si, že ještě těžší bude to udržet ve stavu, že se ti to prostě nezničí okamžitě, protože prostě lidi jsou... Ale tam to jako, nevím, jak to ničí, ale nebo to, co jsem viděl, všechno vypadalo jako zachovalé, nebo prostě... Ale že... právě chci doporučit, kdybyste byli někdo v Berlíně, tak je tam Computerspiele muzeum, který vlastně je celkem generický, bych řekl, klasický věc, který tam jako asi čekáte, ale má tam ty roomy, které jsou v 70kách a v 80kách a v 90kách. Mm-hmm. Jsou to roomy jako maličký, pár metrů čtverečních, ale tam prostě vyjdeš a opravdu se tam cítíš. Že tam seš, sedneš si na tu židli a můžeš vlastně se fakt vyfotit před tou Amigou, před s těma kazetama, vzít je do ruky a to je jako úžasný pocit. No. Hlavně je tam Pain Station, že jo? Takže. Ano, tak to je takový už na to vždycky známá rekvizita. Mimochodem, že právě ty poky, jak jsem si právě vybavil, že já nevím, zatímco ta paní nás tam takhle jako příkře ohodnotila jako nezajímající se mladí lidi, tak já to bylo jako chvíli potom, co jsem tam jako Madlence ukazoval, že na tomhle tom psacím stroji konzulu prostě děda, myšlo jako můj táta prostě napsal svoji první knížku a když jsme došli do oddělení škola, tak protože tam je možná ta setrvačnost taková větší, jo. Tak to nebylo jako, že to někde zůstalo. Takhle vypadala moje škola. Jako tam bylo jako myšleno, jo, ty lavice, to byly moje lavice, protože to byly ty, co tam zůstaly z těch 80. židle, ty stejný židle, na stole ležel slabikář, to byl ten stejný slabikář, který jsem nafasoval, že jo, už u toho zápisu, jak se s tím ty děti prostě fotili, nebo pak znova v TT. A jediný, co na té škole, nebo v té třídě jsem nepoznal, co nebylo jako mý, je, že já jsem nastoupil v roce 90, myslím. No prostě v mý škole už visel Václav Havel a tam ještě byl Husák, ale to byl jediný rozdíl. A jinak to byla tak škola jako rok před mým příchodem. Hele, dítě, já jsem nastoupil do školy, jako na základku jsem nastoupil v roce 95 nebo 4. 94, asi jo, 94 jsem byl v první třídě a my ještě v první a ve druhý, možná i ve třetí třídě, v první a ve druhý jsme ještě jako tělocvik měli prostě v červených trenýrkách. Jo, to jsme měli taky, no. Armilka, holky v modrejch, jo, prostě a řadili jsme se na to a paní učitelko, skoro soudružkou prostě, jo, a třída nastoupena v počtu X a pamat, protože tam prostě byli ženský, nebo v těch, na těch jako, na tom první stupni, v těch jako prvních třídách, kterým prostě bylo 60. No a tak předtím to říkají prostě, 40 let nějak, tak no, to přece nebudou. Takže tam prostě jako, tam nebyl prostor pro nějakou změnu a dodneska si pamatuju, jak ta naše paní učitelka z první třídy, smrděla. Paní Aneška Petýrková, já měl Čech, takže já to... Ne, tak to ne. Když v té době jsem ještě možná cítil, já si to nepamatuju, a Aneška Petýrková, tak si pamatuju... Nesmrděla, pardon. Když jsme měli ten tělocvik, tak ona prostě jako jo, bylo i kolem 60, si myslím už, a teď prostě ona jako se furt hrozně jako výrazně jako líčila, takže měla vždycky hrozně jako namalovanou pusu. A vždycky bylo prostě otisklý na té píšťalce, plastový, bílý, prostě úplně jako nechutný. A tam možná se vypěstovala ta moje nechuť k těm jako make-upům a prostě nějakým věcem. Já myslím, že tam je počátek toho mýho traumatu, když jsem vždycky jako sledoval, protože to je prostě jako kdyby se najednou tam úplně zazumoval ten pohled, prostě při tom nástupu těch dětí, že jo. A teď prostě úplně se mi zazumoval pohled na tu vokousanou, ale prostě tou rtěnkou úplně zbrocenou píšťalku. Jo, a to je. Jako dítě víc fascinovalo na tom tělocviku prostě věc, která je podle mě jako úplně nepochopitelná. Medicimbal. No ten věc je taky dost nepochopitelný, ale kde se to zlomilo, jako, že kluci měli červený trenýrky a holky modrý?
No, já nevím, no. To přece má být opačně. No nemá, prostě asi to je jak jako... Jak nemá, nebo tak jako... Tak prostě... Červená barva, ta obvykle se asi... No, tak jako jestli byla prostě... Je modrá, je potom na vojně, ne? Jako... Dobře, ale tak prostě nebo já jsem vždycky vnímal jako tak, vlastně... že jako ty... Že prostě tak, zelená, jak to, no. Tak jak to takhle jako bylo jako dřív, že jo? Dneska jsme se o tom shodou okolností bavili v souvislosti s seriálem Žena za pultem, že prostě jako... Ty ženy měly takovou jako ukotvenější roli, to jsem řekl diplomaticky, v té společnosti, tak si myslím, že jako ti mladí muži, nebo spíš děti, chlapci, měli to privilegium nosit tu rudou přece, jako mít tu červenou ruda. Prostě, být ti budovatelé prostě, to rozumíš, myslím, takže si myslím, souvisí, proto, no. Že měli červený. No, to nevím, no to je ruda spíš. No. No rudá to byla, no. A fakt to byly takový ty neforemný, takový ty hnusný rudý, prostě se nějak jarmilka na nohách, ty vole, to prostě bylo úplně, jo, ovečky, ovečky, jděte domů, nepůjdeme, proto tě sníme, ty vole, prostě, základní škola SMP, ty vole, dobrý, no. A já jsem si teda vzpomněl, jak jsi říkal o těch učebnicích, co se ještě zažili to hodnocení? Vždycky v záru to bylo, je to jak se zhoršilo. No jasně, ten jasně, stav, tak to se zažil, to jsem měl no. Ještě v devítce, no, a já předpokládám, že to tam jasně, bylo i dál. Teda možná, a vždycky, když už jsi byl v takovým tý, jako nějaký EF kategorii, jak jsi musel dát nějaký život pustek nebo něco podobného. Se zhoršilo, jako, no tak vlastně, nesměl se to zhoršit víc jako dva stupně, nebo něco podobného. Teď jsem se úplně orosl z toho, že to bylo strašné. A taková ta šikana, jak musí mít jako obalený ty sešity těma obalama plastovejma. Jak to my jsme jako měli matikáře, který nás i nutil, aby jsme měli jako v určitým fontem a určitou vejšku přesně nadepsaný ten sešit na matiku. Ty no, velký, ty A4, jasně, ty nalinkovaný, no, takže jako, že jsme to fakt museli pravítkem jako nalísit a pak to do toho jako no, si toho vygumovat to potom. Odměřit 2 cm od levýho okraje, kružítkem no. propíchnout no, na každý stránce, načárovat okraje, prostě to bylo úplně... To je pořád, jak musí být. A to už dneska není, ne? To už kluci nemají. Tak ne, ještě to nemají, to rozhodně. No. Teď píš, kdybys viděl, jak píšou, jak jsem psal já, tak si právě říkám, to už dneska ty malý, dneska co se učej. To je hrozný. Oni používají nějaký ten fond, který jim tam ta nějaká a tak jako oni mají počítač. Já jsem neměl počítač, že jo, za vás už taky ještě nebyl počítač pořádně. Jako... Za vás už ještě taky nebyl počítač. No. Dneska ty kluci prostě teď zrovna píšou, první poprvé psal Vašík nějakou prezentaci, kterou budu mít před zítra před třídou o ledních medvědovi, tak přišel z domu, odhodil z tašku, říkal, já mám call s klukama, budem psát školní prezentaci, tak prostě otevřel Google dokument, ani se mu nic nevysvětloval. Prostě odevřel sám od sebe Google dokument, na Discordu jim poslal prostě odkaz, začali tam ťukat, jeden si měl z vršku, druhý z prostředku, druhý ze spoda, začali tam házet prostě z Wikipedie, ty tam prostě to heslo, 11letý kluci a pak se to nějak sestavili. Musíš dát chat GPT, já musíš, dobrý den, napiš mi referát o lední medvědovi pro čtvrtou třídu, enter. Lední medvědi žijí. To je mám učit. No tak já nevím, takže to opíšou z Wikipedie. No a je to radši, protože to přitom přečte a musí to správně potom dát a tak dále. Takže tak. Jistý, no to jsme se trošku zakeceli. To jsme zakeceli, no trošku ještě jako, furt máme trochu času, je 19.42, ale můžeš povídat svoje tipy ještě. Můžu, já mám zejména teda pro Jirku a taky pro diváky další dokumentární tipy, protože zase jsem tento týden uvízl několika dokumentech. Začal bych na HBO 100 let Warner Bros. Já vlastně... To je hodně dlouhý dokument. Což je to? To je hodně dlouhý dokument, 100 let. To je... No má několik dílů, asi 4. Má 4 díly. A musím říct, že teda vlastně zejména ten první určitě stojí za vidění, potom ty další... Celý je to prostě 100 letech Warner Bros. Přirozeně. Nevím, jak moc tuhle tu historii znáte. Já jsem asi podle toho názvu tušil, že firmu založili a nějaký čas zejména za začátku vedli bratři Warnerovi, tak je to tak. Byli dokonce 4. Byly tam mezi nimi nějaké jako komplikované vztahy, ale co je zásadní je, že samozřejmě že to jako vypráví o historii filmu. To znamená, začalo to někdy 1900. Ta firma začala 1920, řekněme, a to znamená, ty začátky jsou opravdu o tom, že to byl černobílý, že přicházel teprve zvuk, to bylo něco, s čím oni přímo přišli a jak se to vlastně, jak to začínalo se prosazovat v kinech a podobně. Takže ten první díl je strašně zajímavý z toho pohledu technologického, z toho pohledu toho, jak vznikala ta první studia v Hollywoodu, jak fungovaly vztahy obchodní,
i mezilidský, protože že oni tehdy fungovali na studiový bázi, že si ty klíčoví tvůrce vlastně drželi u sebe smlouvama dlouhodobýma, téměř jako u sportovců. Ty další díly už jsou zajímavý trochu míň. Zajímavý jsou spíš tím, že vám připomínají filmy, které v těch érách pozdějších vznikly, protože ten biznis, ten obchod, ten už prostě je nudný. To je takový ty různý spojení s jinýma studiama, odkup, je tam zmíněno samozřejmě, prostě Atari koupili, problém, který s tím udělali, tehdy vlastně i Warner Bros. To, nebo Warnery to dost pomalilo, protože byl že 83. velký krách. Potom fúze s AOL, se můžu nazvat fúzí, prostě nějaký jako kontakt s AOL, který taky vlastně byl prostě poměrně komplikovaný a složitý. No a ale ani ty tři další díly jako vlastně, nebo ty další díly jako nezavrhuju, protože mi připomněly spoustu filmů, o kterých už jsem dlouho neslyšel a který jsem si říkal, že si musím znova připomenout. Jo. Barva na chuť třeba, jsou prostě úplně film, který jsem, Mean Streets, který jsem úplně jako vytěsnil z hlavy, takových jsou jako vlastně desítky tam, takže je to super v tom, že vlastně celou dobu tam běží ukázky a v rohu je vidět prostě jako průhledný název toho filmu velmi malým fontem, takže to neruší, ale vlastně si řekneš, aha, tohle, ten film jsem nikdy neviděl a si to napíšu a vidím. Namlouvá to Morgan Freeman. No tak. Takže je to na HBO, tohle docela doporučuji. Takže dokument o Warner Bros. Je na HBO, nikoliv na... No, Warneri vlastně. Ježiš, jo, vlastně, já se to, jo, jasně, jo, omlouvám se, to je můj takový nějaký... Tady... Ono to taky už není HBO, druhá věc, to je moje chyba, jo, to je Max. HBO Max, no. No už to snad je jenom Max. Max. Ne, teď má to být, ale zatím se to jmenuje ještě HBO u nás je to, Max. Tak no. V Americe to je prv Max, no, jasně. Tak u nás to taky snad tak bude. No a ten druhý dokument je Arnold, to jo. Bylo avizovaný, to tam je taky prostě od včerejška a už se mi to povedlo dokoukat, večer jsem to prostě dal, protože já teď blbě spím. Ten animace jsem trošku odnes. Zavří oči, víš, musíš no. Jsem spát blbě, to dobře, že se spí blbě. Tak večer jsem nemohl spát, vole, jak jsem se sednul k televizi. No. A to je dobrý, tak prostě to je fajn. Noci bylo NHL samozřejmě, no, tak než začne, tak jsem si musel něco ještě pustit. Každopádně, třídílný dokument, který je rozfázovaný, vlastně časově to dává smysl. Začíná to sportovní kariérou, díl sportovec, potom je herecká kariéra, díl herec a potom, pardon, volám se. A to jsem se po roce jsem se vrátil s tím začátečnickým. Chytí se mobilu a říkají, a třetí je politik. A třetí je Američan. Američané se politik. Američané by to zjednodušili. No, zase musím říct, že ty první dva díly mě zajímaly asi nejvíc. Ten třetí je trošku míň takový, to jako nějak ve mně moc nerozonuje. Není tam nic, co by nebylo v jeho biografii, kterou jsem četl, ale samozřejmě to, jak to vypráví, Arnold to jednak vypráví sám, a co se mám povídat, Arnold tohle jako umí, tu svoji prezentaci a to, že je to doplněný nějakýma dobovýma záběrama, ať už z filmů, nebo prostě z jeho dob, kdy soutěžil na mistr Olympia a trénoval na Venice Beach, prostě v venkovní posilovně před lidma, tak to vlastně působí docela zajímavě. A jsou tam i jako momenty, které mě celkem zaujaly jako víc trošku. Třeba je tam taková, jako, skoro by řekl, dvouminutová, ani ne, možná minutová pasáž, kde on začíná asi tam nějak začátek té herecké kariéry. To je jenom jediná věc, kterou jako trošku naznačím a to se ani nedá označit za spoiler. A mluví, že ho tam, vypráví tam o tom, jak ho hrozně motivoval Sly Stallone, že vlastně on si vždycky potřeboval najít toho soupeře, už to bylo předtím v té kariéře sportovce nebo kulturisty, tak vlastně i tady si našel toho Stallona a ten ho motivoval a ten Stallone tam vlastně taky jako na to vzpomíná hezky, jako pozitivně vlastně a že se vlastně navzájem takhle jako motivovali a jako Stallone tam jako přiznává, že ho vlastně jako porazil, no, nakonec. Takže to taky doporučuji, Arnold, rozhodně to je lepší než ten Fubar, tomu jsem dal šanci jako na první díl a to je nový seriál jeho a to jako za moc nestojí, no. To se nepovedlo, takže to nedoporučuji. No. Co zde nějak? Hele, vzhledem k tomu, že prostě třeba v pátek
prostě jsem měl domů, teda ne v pátek, ve čtvrtek jsem měl domů příliš dlouho a vlastně i v pátek jsem měl domů. Měl letět, vole, letadle. Jsem měl letět letadlem, bylo by to rychlejší. Ne, jako opravdu, já to nechci nějak prodlužovat, ale prostě ve čtvrtek jsem odjížděl z Brna 19 hodin 38 minut, to byl odjezd, ale vlak měl 35 minutový zpoždění, když jsem přišel na nádraží a věděl jsem, že když nestihnu ten další, to znamená ve 20:38 nebo ten čas, ve kterým by ten další měl odjet, tak tady už nestihnu v Praze vlak do Plzně. Ten důvod, proč jsem potřeboval stihnout vlak do Plzně, byl ten, že v pátek dopoledne jsem šel řešit nějaký absolutní galaktický hovínka prostě s barákem a taky do toho ještě jako vstoupila určitá role v tom, že prostě žena odjela v pátek v 7 hodin ráno na celý víkend až do neděle do večera na vodu se svýma kámoškama, jedna z nich prostě se loučila se svobodou. Takže prostě bylo to celý takový jako zamotaný, čili já jsem jako měl ten pátek na práci samozřejmě připravený, protože dítě bylo u baby, ale místo toho jsem prostě něco málo napsal, pak jsem byl strašně dlouho na baráku, pak jsem ještě něco málo napsal a už byl večer a už telefonát a už jako domů a celý víkend jsem byl jenom s Leou, takže já jsem jako nemohl udělat vlastně skoro nic a v momentě, kdy jako jsem mi podařilo Leu uspat, tak jsem hrál prostě Diablo a neviděl jsem žádný seriós nic, jako včera večer Markéta koukala na výměnu manželek s Ornelou Koktovou, tak to je asi vrchol prostě nějakého jako kulturního zážitku u nás doma. Poslouchal jsem pár nějakých... A vy rádi koukáte, no, či je to já, viď? To přesně. Poslouchal jsem prostě nějaký, jsem tam nějaký podcast, ale to poslouchám furt, 59, poslouchal jsem Bomby k tyči, letní prostě sucho, ale jako v pohodě a to je jako v zásadě všechno. Já fakt prostě bohužel jako nemám tam nic, ani žádnej seroš, ani žádnej film, koukám na Žáka Sumo pořád, ještě to nemám furt dokoukaný, je to čím dál tím lepší, čím dál tím japonštější, takže se mi to jako lepší, líbí. No je to, je to. Jako stačila ta scéna, kterou jsi vyprávil, takže... Hele, to je, to, to, Hele, nemluv o tom. To je dobrá, a já nevím, jestli jsem mluvil ještě o jedný. Mluvil jsem o dvou scénách, nebo nevíte? Jenom o ty, jak, jenom o ty, jak tam kadí. Rozmadit, jasně. Rozmadlat. Tak tam třeba jako dobře ukázaný, jak prostě jsme na tom jinak. Já jsem kokot. Myslím my, jako na západě v porovnání s Japonskem, i když zase my jsme na tom ještě jinak než Amerika, ale on tam jde, ten hlavní hrdina, na rande s dívkou. A ta kamera celou dobu zabírá její velmi obnažené bujné poprsí, nebo obnažené ve smyslu jako hlubokýho dekoltu. Jo? A prostě, aby ukázali, kam on se furt kouká celou dobu, tak ukazují jenom tohle. Tak to by neprošlo přece v Americe, to by přece bylo označený za jako zcela sexistickou záležitost, která by prostě jako nemohla být vysílaná na Netflixu. Mně tak přijde. Ale tím, že to je japonský, tím, že to je jejich, tím, že prostě ta kultura je jiná, tak než bych byl nějaký sexistický prasátečko, ale prostě jako už klímnul jsem se u toho, jak jinak se na to prostě nahlíží. Jo? Takže ten seriál je fakt dobrý, ten seriál mě jako baví. Už jsem teda skoro na konci, ale je to fakt jako dobrý. Markéta to jako nezvládá, takže pohodě, zůstává to prostě takovou mou jako věcí. A jinak nic jako fakt dalšího. A sporty, jak ten NHL? Hele, vůbec prostě. Ne, jako fakt, hele, vůbec prostě. NBA. Vím, já jsem, ne, fakt vůbec. Jokic. Prostě vůbec, hele, vůbec, ani zbyla. Já jsem ani včera, kdybych prostě neviděl fotku, jak se raduje Souček s Coufalem, tak ani nevím, že prostě tady nějaká prostě konferenční liga hrála se, jo, finále. Ty vole, o tom vím všechno. Jo. No, prostě... Strašný. Prostě není ten předvádě. Prostor, není kde brát ten čas, prostě ho nemám. Takže prostě... Tak. Já mám aspoň na závěr ještě rychlý doporučení, ale o nich už mluvit nebudu, aby jsme to Jasně. dobře jako stihli a nechám si to třeba do příštího, ale na Netflixu jsem viděl film, proto se mi to vybavilo, Rok, kdy jsem začala masturbovat. Ty vole, je to tady, Jirka nesklamal. Je to švédská... Švédská je dobrá, ta bude komedie, taková hodně otevřená, je švédská. Drama, jak jsi to si vyhledal jako masturbace, jo? Ne, bylo to myslím, co bych si dělal. Jirka prostě, ježi, špatný portál. Jo, dneska vlastně. Jsem, se. Dneska jsem ukazoval Zdeňkovi, jak vypadá moje aplikace na karty. První masturbace zadal, ty vole. Ne. Dali se na Pornhubu, ne? Ne, bylo to mezi novinkama na Netflixu, každý se o tom může přesvědčit, že to bylo aktuální a je to příběh ženy, jo, a k tomu mám jenom krátkou. Příběh ženy, která se rozvede s manželem a prostě zahajuje novou životní etapu. A... Masturbací. No taky. A prostě sebeobjevováním a tak a v práci. Ale měl jsem tam jeden takový moment, jakože jsem až prostě jako... To nebylo jako depresivní, ale úplně jsem si říkal, ty vole,
Jo, tak asi takhle to byl moment, že jsem celou dobu na to koukal, asi první půl hodinu, a říkal jsem si, jo, no to je takový ten film, že o těch lidech v tom středním věku, no a těch jejich problémech, ne, že bych si to takhle analyzoval, jo, jasně, takhle jsem jako, na to koukal těma dle těma oči, ano, jasně, už mají ty děti nebo 8:30. To. A ty vole, pak jsem si, že ono jako hraje někoho, kdo je mladší než já, jo, přestalo to být jako vtipný a říkal jsem si, to vůbec není o nějakých takových těch lidech, to je o mě nebo o nás nebo to, tak to už mi pak mi to přišlo trochu méně vtipný, když jsem si jako představil, že bych se někdy ocitnul v její situaci nebo v její kůži. A poslední věc, kterou bych doporučil, a nebudu o tom povídat maximálně příště, je dokument, který je zdarma na e-vysílání a jmenuje se Hana Podolská, legenda české módy, a jak už název napovídá, tak je to o slavný Haně Podolský, módní návrhářce, která tady oblíkala prvorepublikové hvězdy Stříbrného plátna, ale i jiný osobnosti kultury, ale i politiky, prostě spoustu lidí, jo, první dámy nebo manželky politiků, a pro mě nebyla teda neznámou osobou, přestože ten jako na to nevypadám, že bych se zrovna o tohle to zajímal, jak to trochu souvisí s tou mojí jako fascinací jako historií, že jo, a třeba prvorepublikovým filmem nebo protektorátním filmem, tak ten její životní příběh taky jako velmi zajímavý, když myslím, že po sledování toho dokumentu mě trápilo, že tam bylo víc nezodpovězených nějakých otázek, které bych třeba rád, aby byly rozvedený, no. Ale zadarmo na její vysílání, pecka. Super. Tak jo. Tak to je všechno z tohohle, z toho 601. To jsem chtěl říct, to bychom byli sakra daleko. 361. Vidcastu. No a uvidíme se. Jo? Jo. OK. Nebo 261? Píš 261. Oje. Jako jsi se seknul o kilo? To je 261, určitě, 100%. Jako jo. Jasně, všichni víme, kdo by si to splet. 260. Já se to snažím otevřít pro korekci. 261, co blbnete, tyjo? Jo, je to 261. Jste měli 250 před půlku. Jasně, 260. Já jsem nějak nahypovaný už na ten přenos, že jo, přece. Já jsem tak hrozně nahypovaný. Takže uvidíme se v tomhle týdnu ještě několikrát určitě v živě a na YouTube a na webu a taky na sockách. Okay. A tak prostě. Tak se mějte hezky. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj.